bitcoinový kanál zdravý kicom, žiaden kickom ani sitcom, streamujeme tému krypto. Na majku je Firo aka BTC King Bro, hlavná téma bitcoin, pre ne znalcov veľký prínos. Naši fans si zrolia indoor, pijú pivko, nasávame info z Lambo, zatiaľ parknem pridom. Povíhať, že mať nikto Elon Musk tweetuje mimo, berte dipy, inač budú zožraté veľ rybou. Všetci plačú, keď je bitcoin drahý, keď sú zlavy, plačú tiež. Zapni radšej coin espresso a užívaj si krásny deň. Aj keď občas sa prší, prebrodíme sa, v krvi nepodliehaj panike, krypto trh sa rád vlní. Ideme jazdu ako roller coast, mám tu poctu žiť túto dobu, repovať túto slohu. Chcem len stekovať satoši, s kým nepôjdeme do hrobu. V obehu len 21 megacoinov, nečakaj bonus. Práve naopak, zo pár mega je už navždy fuč. Noucoinery plačú, vraj to celé kryje vzduch. Nevadí, že vo Fede a ECB si idú brrr, medzičasom BTC si ide hore hrrr. Satoši, ako si zmenil chod, sloboda na dosah, verím v to. Nech to bol hoci, kto je hero, zločinec pre debilov. Bacha, typci v sakách, riešia ako nás nasrať. A zatiaľ anonymizácia zrastá, mada faka. Otvor LN kanál, nakupujú kicom a vešope. Knihy z Vegy šalka, káva sa nevypije sama. Nie, neotálaj, to čo minieš, dokúpiš hneď späť. Pozdravujem Vexlakov a prevádzkarov ATM-iek. Nie je nás veľa, ale o to viac sme ceny. Early adopter, zak súčasť viery, nasrad na ceny. Sme tu pre iné vety, osveta, adopcia, neprepich. Kto ide cestou zbohatnutia, môže rovno odísť preč, bič. Tak si trader, ok man, nebuď gambler. Zniž tu paku, likvidácia zaklopená dvere. Burza na poplatkoch, konto zožere ako Pac-Man. Pome DCA a na dôchodku štrngame si sekt, yes. Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas úterý 20.00. Zdarec přátelé, tak je to oficiální, nebo než je to není vlastně oficiální, ale údajně teda se Joe Biden a ten šéf sněmovny reprezentantů, jak on se jmenuje, Kevin McCarthy domluvili, že teda se zvýší ten dluhový strop, takže svět je zachráněn, všechno je v pohodě, nevymřeme, bude zase dobře, protože Američani se opět zase o něco více zadluží, což se tak nějak očekávalo, protože oni si ten dluhový strop samozřejmě vlastně posouvají stále a neustále, takže myslím si, že se neočekávalo nic jiného, než že to udělají znovu. O tom si dneska budeme vykládat, protože upřímně řečeno, hledal jsem nějaký jako dobrý kryptotéma, ale za poslední týden nebo 14 dní se prakticky nic nestalo, jako nějak extra zajímavého. Vlastně ono by mělo smysl dělat před cirka tím týdnem nebo 14 dnama ten průser toho ledgeru, ale tak to jsem mu pokryl v nějakým Coinespressu, protože to byl docela fakt jako velký PR fail, ale víceméně od té doby jako žádný větší téma jako kryptoměnový jako nebylo. Možná už to tak pomaličku směřuje k takové té klasické okurkové sezóně, ano přátelé, je to tady. A já teda musím říct, že já navíc už jsem tak jako trošku mentálně už v Praze na BTC Prague, protože se na to taky jako nějakým způsobem připravuju, protože tam potřebuju odvíst e-shop, nebo respektive část toho zboží. Přemýšlím, co budu říkat na své přednášce, která víceméně bude asi... nebo taková, bude vycházet z té mé standardní přednášky, ale měla by tam být část o tom, jak orange pilovat kamarády a rodinu, tak jsem se nad tím taky zamýšlel. No prostě, nemáme úplně jako nějaký velký silný kryptotéma, ale myslím, že ten dluhový strop je celku zajímavý, že si to tady můžeme rozebrat. My jsme to už minulej týden trošku naťukli s Dominikem Stroukalem, tady, jako jestli to má vůbec smysl dělat, asi jste slyšeli, co nám to říkal, on říkal, že to smysl má, že je docela dobrý, když ta vláda si aspoň dá teda nějakej, jako, aspoň nějaký strop, aspoň nějaký, řekněme, teoretický, nebo jak to říct, prostě symbolický, tak bych to řekl, symbolický. No a pak, když se k němu dostanou, tak se aspoň musí hlasovat vlastně v té sněmovně reprezentantů, jestli to teda navýšit nebo ne, tak se aspoň jako zbuzuje ta diskuze okolo. Streameři mají o čem streamovat, youtubeři mají o čem točit videa a možná se ta informace dostává dál k lidem o tom, jak ten systém teďka funguje. A mimochodem oprašují ještě takový zajímavý nápady, jako je ta bilionová mince, ten trillion coin a v angličtině. A na to se dneska taky podívám, že to je moje oblíbený téma, ten trillion coin. Já doufám, že to mimochodem jednou uskuteční, že to by byla fakt jako docela vtipná záležitost. Takže na to se mrknem taky. Mám tady samozřejmě i nějaký jako zprávičky, že jo, klasický prostě. Dokonec konců můžeme se podívat na program streamu. Ne, to není, ježišmarja, mě se, aha, přátelé. Já jsem věděl, že se zase něco pokazí, protože já jsem si stáhl nový,
Já jsem si stáhl nový ovladače na grafiku a to zase udělalo bordel v těch, to udělalo bordel v monitorech. Tak vydržte, já to tady upravím, to znamená, my chceme který monitor, který to je. To bude, tento to je, ne, tento to není. Tento to je, ne, tento to taky není. Tento to je, výborně, tak už jsem to spravil. Je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý. Klasický nějaký zádrhel. Protože dneska odpoledne samozřejmě vyšel update Streamlabsu, a který jsem si teda stáhnul, on to nešlo přeskočit. A mně už se jednou stalo, že když stáhnete update Streamlabsu, ale nestáhnete nový ovladače na grafiku, se to vůbec nerozjede. Takže se to rozjelo, akorát to rozhodilo nastavení monitoru, ale teďka to vypadá, že jakože všechno v pohodě. Co měl nějaký příjmy, ne? Co to bylo na té ploše? Ježíš Maria, co jste, dobrý, ještě jsem nic nevyzradil, je to v pohodě. Každopádně, my si dáme klasicky nějaký úvod, komunitní info, šarlatanská analýza, pak si povíme něco o tom dluhovém stropu, časy samozřejmě orientační, znáte mě, nemyslím si, že by to tentokrát bylo úplně přesně, a pak si dáme nějaký Coin Espresso Live. Mimochodem, to je zajímavé, co teďka říkají prezidentští kandidáti, američtí, někteří, o Bitcoinu. Nebo minimálně mě přijde zajímavý to, že je to jako téma, jo? Že už prostě jsme se dostali do té fáze, kde Bitcoin pro ně vlastně do jisté míry musí být téma, protože to lidi zajímá. Nějaký update na Ordinals AB, ne BTC, tam má být BRC, BRC 20 tokeny, a podíváme se taky, že se spekuluje o tom, že v GTA 6 by měly být nějaké Web3 prvky, respektive nějaký jako blockchainový prvky v Grand Theft Auto, a taky se podíváme na můj oblíbený Decentraland, který teďka připravil velmi zajímavou akci, asi se snaží taky vstát z mrtvých, takže se na to podíváme. To je můj oblíbený metaverse, je ten Decentraland, protože o tom se mluvilo už někdy v roce 2017 na konci a od té doby je to pořád stejný shit, mě baví se do toho neustále jako strefovat, takže na to se podíváme. Tak, ale já jsem chtěl na úvod říct, že samozřejmě myslím na svoje patrony. Ne tak často a ne tak intenzivně, jak bych měl, ale připomínám teda, že jsem se opět dokopal a ve čtvrtek proběhne patronský stream. Takže pro všechny týry od patrona výše, to znamená ne pro fanoušky, ty mají jenom tu základní výhodu vlastně té roomky na Discordu. A já se jenom podívám, jestli si to pamatuju dobře, já jsem to tady myslím už říkal ten minulý týden, nebo v Coinespressu jsem to říkal, každopádně mám to tady napsaný na čtvrtek prvního, tak se to bude dobře pamatovat, 1. června, den dětí a kicomových patronů, protože večer ve 20.00 si tady uděláme patronský stream. Já to samozřejmě ještě hodím patronům všem do takového toho patronského rozhraní, takže by vám měla přijít notifikace, případně nějaký e-mail. Každopádně tam samozřejmě budete mít link s proklikem právě na YouTube, kde bude jako neveřejný stream jenom pro Patreon. Takže to jenom tak, aby bylo jasno. Tentokrát bych to asi pracovně nazval, nebo téma bude, tak jak má bratříček Slzy levice. Když říkám bratříček, jsem zjistil, že spoustě lidí to dělá, ne že problém, ale trochu si to jako mají tendenci plíst a já to chápu. Když říkám bratříček, tak myslím Ondru Tesárka, vesnického youtubera z Obor. Jo? Já si s něho dělám srandu, ale on to tak sám říká. Jo? Když mluvím o svým bráchovi, Honzovi, tak mluvím o svým bráchovi Honzovi. Jo? Svýmu bratrovi neříkám bratříček. Bratříček je jenom jeden, aspoň teda já to tak mám. Já jsem svým bráchovi rozhodně neříkám bratříčku, takže bratříček je Ondra Tesárek. Jo? A Ondra Tesárek, bratříček, má takovou, nebo mýval, teď už to tak moc nemá, má Slzy, teď má spíš takový ten dezole, dneska to bylo docela vtipný, Ondro, jestli se díváš. Moc mě to bavilo. Ty vylomeny dveře s tou Peterkovou, to jsou fakt blázni. Ale on má takovou rubriku Slzy levice, my máme Slzy shitcoinerů, takže budeme se bavit o nějakých slzičkách shitcoinerů na patronském streamu, ukážeme si nějaký zajímavý twitterový vlákna, něco, co nechci třeba úplně komentovat nějak moc veřejně, ale rád se tomu zasměju na patronském streamu, takže přijďte, mám připravený ještě jedno zajímavý téma o jedné bruselské ceně, to je taky velmi jako zábavný, takže to si tam všechno povíme, přijďte ve čtvrtek 1. ve 20.00, bude to takovej gossip talk, jo? Bude to takový, jak má Sugar Danny s tím Tadeášem, mají ten podcast kontroverzní, tak já slibuji ještě lepší zábavu ve čtvrtek 1. takže
Bude z toho Patron streamu pro patrony záznam? Ano, nechávám vždycky záznam třeba týden, 14 dní a pak to vždycky skrývám, aby to tam nežilo nějak moc dlouho, ale bývá z toho záznam. Ale jinak teda připomínám ještě jednou, čtvrtek 1. ve 20.00 patronský stream. Nachystám si nějakou srandu, mám tady pivko od Šezy z Gigafactory v Berlíně mi dovezl pivko, co uvařil Elon Musk, teda ne úplně on, rozumíte, ale budu na to prostě pečlivě přichystán, takže ve čtvrtek se na vás budu těšit. Tak, to bylo na začátek jenom k patronům, že jsem na ně jako nezapomněl. A jinak teda připomínám, že já už jsem myšlenkama trošku na BTC Prague. Dneska jsem si právě všiml, že vyšel i článek na Cointelegraphu, že legendární investor Michael Saylor vlastně se chystá mluvit na evropské největší bitcoinové konferenci BTC Prague, takže vidíte, že to promo je samozřejmě jako celosvětový. Ale já jsem k tomu chtěl ještě říct takovou v podstatě zajímavost. Hele, tam není hudba, já myslím, že by tam měla hrát hudba, možná je hodně slabě. Já malinko o procento ji vytáhnu, ale jinak by tam měla být. Je tam slyšet, ne? A vidíte, už jsou tady samozřejmě lidé, kteří jsou zvědaví na ty drby, co budeme řešit ve čtvrtek, tak budou aspoň noví patroni, dobře pro mě. Takže, ale ne, jak říkám, vlastně příští týden už nás to čeká. Rovnou teda říkám, že celý provoz Bitcoinového kanálu bude tím pádem jako výrazně omezený. A to z toho důvodu, že já už v úterý ráno pojedu do Prahy, protože tam právě vezu merch a ještě se stavuju tady v CzechCrunchi, který mimochodem taky zrovna dneska vydal článek vlastně o Martinu Kuchařovi, o tom, jak to chystají v té Praze. A vlastně taky je tady jako vidět ten zájem těch médií u toho CzechCrunche o tu akci. A já právě do té Prahy jedu už v úterý dopoledne s naloženým autem, jedu do CzechCrunche, kde jsem pozvaný na podcast, takže tam natočím podcast, odpoledne v úterý jedu do Letňan, do toho PVA Expo, do té haly, navezu tam nějaký merch, ve středu jsem potom pozvaný do Trezoru na celodenní takovou, tam je setkání prostě nějakých vlastně světových bitcoinerů přímo jako jako v kancelářích Satoshi Labs. Já tam mám o sobě taky něco říct, protože asi to vyhodnotili tak, že je to jako zajímavý, protože pravda je jako, že na to, že jsme taková malá československá kotlina, tak on ten kanál je vlastně jako poměrně velký, jo? Že když to srovnáte s těma evropskýma jinýma podcasterama nebo youtuberama, tak on jako na tu malou zemičku je to fakt jako těch skoro 90 tisíc odběratelů je docela dobrých. Já bych si teda samozřejmě přál těch 100 tisíc, to víte, ale tak prostě it is what it is. I tak prostě to stálo Satoshi Labs na to, aby mě tam jako pozvali, jo. Říct něco třeba tomu Jamesovi Lopovi nebo Stefanu Liverovi, tak to je jako hustý. No. Takže jsem celý den s Trezorem, oni nás ještě potom vezmou někam na nějaký oběd a potom je nějaká večerní akce. Je tam kurz točení piva, na to se těším, to se rád naučím, jsme vždycky všichni kámoši smějou, že nějaká bečka. Takže to jsem s Trezorem celou středu. No a čtvrtek už je vlastně Industry Day, takže už se tam asi budu nějak motat v těch Letňanech a pátek, sobota ta akce samozřejmě vypukne, kdy v pátek já to mám docela jako našlápli přímo vlastně jsem do toho jako do toho programu, nebo ne, že by byl nějak extra zapojený, ale jako sám pro sebe toho mám docela hodně. No, tam je samozřejmě spousta speakerů, spousta různých akcí, ale vlastně toho 9. v pátek já mluvím v 10.30 na české stage v rámci panelovky, potom ve 13 mám svou přednášku a v 16.30 jsem na té main stage v rámci vlastně té panelovky, kde tam budou jako ti různí právě podcasteři a youtubeři z celé Evropy. Takže to mám docela nabouchaný ten pátek, jsem z toho pravda trošku jako nervózní, protože jinak je toho docela dost. Ale hlavně samozřejmě ta účast na té velké stage pro těch jako hodně lidí v angličtině, jo, tak jako já se cítím vcelku silnej v té angličtině, ale přece jenom jsem dlouho nemluvil, už jsem to tady asi říkal, tak doufám, že mě v tom ti ostatní nenechají. Měli jsme na to i synchronizační call, asi o hodinu jsme se s těma ostatníma bavili, vlastně jako jaký témata má smysl probírat na té panelovce, takže tam bude vlastně Španěl Lunaticoin, pak tam bude týpek, jak on se jmenuje Roxy, to je jak kdyby francouzský youtuber nebo podcaster, pak tam bude Roman Reher se jmenuje, ten, co má blog trainer v Německu.
A celý to ještě moderuje Ital, a teď si nespomenu na to jeho jméno. Ale tam fakt jako taková jako mezinárodní účast, vypadá to docela zajímavě, takže z toho jsem právě trošku nervózní, nicméně v nějakých jako 16.30 to začíná a 17.15 mám padla. Jo, pak už by to mělo být v pohodě. Ještě tam bude asi nějaká, tam budu možná podepisovat s Kamilem tu jeho novou knížku, tu velkou knihu o Bitcoinu, protože jsem tam napsal předmluvu, tak vždycky mi lidi nosí jako knížky a já jim vždycky říkám, ale já jsem to nenapsal, tak tentokrát u té velké knihy o Bitcoinu aspoň to můžu podepsat, protože tam mám tu předmluvu, tak já se tak hrozně důležitě podepisuju pod tu předmluvu, jo. Takže kdybyste chtěli podepsat, mám to tady vlastně, chtěl jsem to zmínit taky, mám to tady. Už je ta knížka i u mě v e-shopu, velká kniha o Bitcoinu, je fakt velká, je to v tvrdé vazbě, velká kniha o Bitcoinu od Kamila Boušky, tady vidíte, že je teda i zmíněný, že jsem teda fakt napsal jako předmluvu, psal jsem to v Thajsku z dovolené a je to, jak jsem říkal, je to taková kuchařka, je tam od všeho trošku, co se týče toho Bitcoinu a mimochodem, když zadáte, Kamil na to dává takovou zaváděcí slevu, když dáte právě slevový kupon Kamil, tak vám to hodí stovku slevu, takže kdybyste chtěli velkou knihu o Bitcoinu, tak se stovkovou slevou s kódem Kamil. Mimochodem, pár lidí se mě ptalo, kdo je to ten Kamil, tak Kamil je teďka člověk, který se tak trošku stará o tu bitcoinovou scénu, takže se snaží, aby se ti lidi jako potkávali, což si myslím, že je důležitý. Je to podnikatel z Prahy, který v jisté fázi, takový podobný příběh by řekl možná třeba jak Alex Pilař, že v jisté fázi si řekl, že v tom, co dělá, jakože byl, řekněme, relativně jako úspěšný určitě a pak teď má tu novou vášeň Bitcoin a rád by tomu jako nějak pomohl, takže jednak je to ta aktivita, že napsal tu knížku a druhá, která zhodou okolností má ten, já jsem o tom tady několikrát jsem to tady jako nadhazoval, že má vlastně sklípek na Jižní Moravě a vždycky tam dělá takový jako setkání tajny, že my tam vždycky rituálně obětujeme nějaký zvířata a tak a potom pijeme jejich krev a je to svítí nám všem jako ty laserové oči. Ne, je to takový setkání jako bitcoinerů, protože ono těch bitcoinerů a řekněme těch, co mají nějaký firmy nebo jako influencerů zase jako tolik není, takže když se nás tam sejde 30 až 50, tak je dobrý, že tam vznikají různé jako synergie. My si tam jako o tom, my si pokecáme, co je potřeba zlepšit, legislativa, jestli něco s těma poslancema, nějaká ta lobby a takovéhle věci. Takže je to spíš o tom, že nám dává tu příležitost a tu půdu se někde setkat, pokecat si. Je to takový vlastně tak, jak když přijedete na konferenci, tak my tam třeba na sebe nemáme tolik jako času, protože se tam bavíme jako se všema možnýma lidma a tak. Takže za to bych mu chtěl tady určitě poděkovat, protože my tam vždycky přijedeme, a pak mu vypijeme celý sklípek a zase jedeme pryč. Ale vznikly z toho zajímavé věci. Třeba právě ta iniciativa, co se týče právě nějaké té úpravy legislativy nebo to vyjednávání právě s těma politikama a celý to vlastně vrcholilo tou tiskovkou teďka v tom Senátu, tak do jisté míry vlastně za to vděčíme Kamilovi. Takže díky Kamile a to je všechno, co jsem k tomu asi chtěl říct. Jenom abyste jako měli představu o tom, jako kdo vlastně napsal tu knížku. Jo? Mimochodem je fakt jako nadšený bitcoiner, já to píšu i v té předmluvě. A vlastně je tam tak jako od všeho trošku, je tam trošku technologie, je tam trošku ekonomie, je tam trošku prostě od všeho, co se týče Bitcoinu, tak aby ten člověk dostal fakt takovou jako kuchařku, jako jo, když nevíte člověku, jestli mu dát prostě odluku od státu nebo vynález jménem Bitcoin, tak tady to má všechno zabalené v takové velké knize o Bitcoinu. Čili to je k velké knize a ještě jsem tady vlastně chtěl vám říct, co se týče, ještě se vrátím k té BTC Prague. Je tam teďka ještě akce vlastně ze Students for Liberty, že studenti mají volný vstup na to expo, takže pokud jste se ještě nerozhoupali, jestli jít nebo nejít, tak vlastně BTC Prague chce podpořit i co se týče jako studentů středních nebo vysokých škol, teoreticky i základních vlastně, jo? Pokud vezmete nějakou průkazku o tom, že studujete nějakou základku, jste zapálený deváťák, tak vlastně na to expo můžete jít úplně zadarmo. Co se týče těch středoškoláků, vysokoškoláků, tak stačí třeba nějaký ISIC nebo prostě nějaký potvrzení o studiu a vlastně můžete jít zadarmo právě jako na to expo. Kdybyste sebou měli třeba nějakýho rodiče nebo nějakýho kamaráda, co už student není, tak on si přímo na místě může koupit ten expo pass a může jít samozřejmě s váma. Ten expo pass se tam bude prodávat, myslím, přímo na místě za nějakých 8 nebo 9 euro, kolik je to v přepočtu nějaký jako 200, nebo si samozřejmě to může koupit ten expo pass předem s mým kuponem, případně BTC Knoll s 15% slevou. Ale, jak říkám, šance pro studenty, kteří se toho ve škole o
Bitcoinu zkrátka asi moc nedozví, takže pokud máte zájem studovat ve svým, řekněme, volným čase v pátek nebo v sobotu, můžete přijít na BTC Prague a vlastně dostanete se na to expo úplně zadarmo. Přijďte za mnou, pokud jste plnoletí, tak si s váma rád dám pivko. Tak a co se týče BTC Prague, tak tady mám ještě jednu velmi, velmi zajímavou pozvánku, respektive možná se dočkáme, tady vidíte hosta, kterého bychom možná na BTC Prague asi jako nečekali, takže na to se, přátelé, pojďme podívat, protože já osobně samozřejmě, protože já jsem number one fan, tak mě by to udělalo velkou radost, pojďme se na to podívat. Pojďme se na to podívat. Vykneme to. Tady ne, jo, ale či do ostatního. Jak mi zaručíš pernou noc? Nazdar, borci. Ahoj. Jak se vede? Dobrý. Klidně to nechej. Donesl jsem ti dárek. To jsou nezabavitelné peníze. Co můžeš poučit o tom. Okay. To je takový čtení úplně krásný. A ještě jsem vám donesl každému vstupenky, můžete přijít do Prahy na BTC Prague na konferenci. Ok, díky, Bitcoin. No i pro tebe, pro dvě. Určitě. Můžete říct s přítelky, kdokoliv. A Bitcoiny? No. Určitě. Takže si to užijte. Ne, nechte takhle. A jestli můžu akorát, tak jenom někoho pozdravit. Jasně. Zdravím Plešouna, čus, ten týlin prostě, je to můj kámoš. A pak čau, Gordy. Dominika Stonožku, ten bude vědět. Okay. Darec, jděte se, užijte si. Ahoj, díky. Čekám. Bitcoinos. Hele, já si to asi Bitcoinos. Fotku to je oblíbené. Ne. Já děkuju za bitcoiny. Aspoň to nemusím na nic, jo. No, jako teoreticky jo, akorát to je takový jednodušší. No, hele, to už možná není tak zajímavý, každopádně dá se tedy očekávat, nebo respektive byla by to samozřejmě velkolepá událost, kdyby se na BTC Prague objevil člověk, který jako aspoň mě jako velmi změnil život a ovlivnil mě a jako já bych si tam velmi rád s ním jako podal ruku a udělal a orange pilnul ho, že jo, prostě, protože kdo jiný by měl být prostě bitcoiner než Novby. A mimochodem, není to náhodou, teď dělá taková kauzička, že stopli policajti nějakého streamera v Ústí nad Labem. S tím jako, že neplatí sociálně a zdravotní, nebo že neodvedl daně, nebo něco takového. A já si nejsem jistý, jako je to ten Novby? Je to on, jo? Protože já samozřejmě Novbyho znám, nebo už to nesleduju tak aktivně, měl jsem jedno léto, když jsem to sledoval hodně aktivně, jako lidi si mysleli, že jsem se zbláznil, ona to byla fakt jako docela sranda. Ona to byla jako velmi zajímavá sonda, tak bych řekl, jako do Ústí nad Labem, jo? A možná nerad bych jako teda Ústí nad Labem nějak jako křivdil. Každopádně. Já jsem si neslumil telefon, vydržte, slumím telefon. Takže já jsem samozřejmě number one fan, co se týče Novbyho. A co jsem tak četl, tak údajně ho tam teda stopli ti policajti. A teď jsem zase viděl, že teda zase streamuje, tak jsem si říkal, tak si to už asi jako nějak pořešil, nebo protože co se týče Novbyho, tak on se přestěhoval z Ústí nad Labem právě do Hodonína. A teďka jako jezdí vlastně tak jako různě po těch krajských nebo spíš jako větších městech a dělá ty live streamy, že jo. Je docela známá ta historka o tom, jak byl, myslím, v Pardubicích a jak to říct, nedopadlo to pro něho úplně dobře. Jednalo se o takový hnědý příběh, ale to tady sdílet samozřejmě nemůžu, protože z toho by byl určitě ban i pro mě. On dostal tenkrát ban na nějakých jako 7 dní. Dá se to najít na Twitteru, ale nikomu to nedoporučuju, protože je to jako nepěkná podívaná. Takže já jenom přemýšlím, Gordy, jestli jsi nezačal příliš jako náročnou literaturou. Jo? Jestli jsme neměli začít něčím, nevím teda čím, ale nevím jestli, ale tak třeba. Podívej, pokud dojde na BTC Prague, tak ho tam, nevím, jestli ho úspěšně orange pil, to bude náročný, ale jako don't think of it as a problem, think of it as a challenge. Jo? Takže já si to beru, to se říká v těch korporátech. Jo? No ano, tam, on to ještě nekončí, já vám ještě pustím ten zbytek, protože to je taky zajímavý. Oj, borci. A tomu se teda říká úspěšný stream sniping tady tomuhle, jakože že vlastně zjistíte, kde ten člověk sedí a najdete ho. Předpokládám, že kluci Dominik Šimoník a Gordy dokázali identifikovat, kde se pohybuje a úspěšně ho teda odsnajpili, no. Tak dobře, kluci, dobře.
Na to ti někdo nepřijde, víš? Jo, když máš jakoby tam ty prachy, no, tak to stát neví. Jakoby. No, neměl by, no. Když to koupíš peer-to-peer přes aplikaci Vexel, tak to nikdo neví. A to se dozvíme tam. To se dozvíš tam. Jasně. A píše se to Vexel, V-Excel. OK. Takže peer-to-peer bitcoiny. Ty vole, Gordy hlavní promotér. Taky, ahoj, díky. Jo, a takhle ho údajně teda našli i ti kriminalisti, že ho vlastně na tom streamu odsnajpovali, no. No, tam už o tom asi nic moc zajímavého není, každopádně ještě tak... Ještě zhruba, myslím, hodinu na to, kluci mi potom poslali ještě jedno video, kdy tady ten druhej týpek, ten černovlasej, se poblil, takže už toho asi popili docela dost. Takže moc děkuju mimochodem Gordymu za kulturní vložku na naší tajné discordové skupině, kam si posíláme tyto klenoty. Moc díky, udělalo se mi před tím trošku špatně, ale určitě to stálo za zhlídnutí. Tak. Jsem dobrý ve stolkování, hlavně když seděli 6 hodin na jednom místě. Aha. No tam asi jako docela slušně popili, protože jsem viděl, že pak už seděli někde jinde, nedopadlo to úplně dobře, no. Tak jo, takže to je, co se týče naší tajné hvězdy, která se možná zúčastní BTC Prague, bylo by to samozřejmě skvělý a jak říkám, beru to jako svou osobní challenge Orange Pill Note Gordyho. A zvlášť, jestli má teďka nějaký problémy, no tak dobře, tak může to být zajímavý téma k hovoru, řekněme. Tak. Ha, takže, no moment, tak já nevím, policajtům je jedno, jestli platí zdravotní a sociální, ale oni údajně fakt jako taky sledovali ten stream a normálně jako regulérně ho zastavili, takže, hele, nevím, no. Hele, vidím tady, že Aleš Řezníček píše, ne Gordyho, Novbyho. Sorry, promiň, to už se mi to všechno plete. Vím, že ale že Adam Řezníček tady píše, vůbec nechápu, o co jde. Chápu, Adame, je vidět, že mě nesleduješ tak dlouhou dobu, protože jeden léto jsem tady vlastně svým odběratelům ukázal tento klenot české internetové scény. Novbyho, několik vlastně streamů jsme, myslím, končili tím, že jsme sledovali takový jako různý útržky kvalitní zábavy z Ústí nad Labem a spoustě lidem to prostě rozšířilo jejich obzory, takže dovzdělej se, najdi si Novbyho na Twitchi, nevím, on má i účet, myslím, na YouTube, to někdo převěšuje, bývá to docela sranda, no. Jako dej si třeba The Best of Novby, tam si uděláš takový nějaký základní přehled o tom, jestli to sledovat nebo ne, podle mě je to jako must watch, jo, rozhodně. On neměl živnost, no, tak jako, jak kdyby na něco takového někdo potřeboval živnost, jo, to je zase takový jako vynález prostě. Já mám taky živnostenský oprávnění a jako musel jsem si tam zaškrtnout všelijaký výroba AV nosičů a to stejně nikdo nekontroluje, to je úplně irrelevantní papír, jako to vůbec nevím, že to jako na něco je vůbec potřeba živnostenský oprávnění, když děláte tu volnou živnost, jo, to prostě, no to je jedno, nebudem se tady naštvávat. Jinak ještě, co se týče BTC Prague, tak budou probíhat nějaký pleb party, to znamená každý večer se bude dávat někde nějaký pivko a tady mě poprosil Johnny the Bitcoiner, Honza Kohout, že on si to vzal trošku na starosti, ty after parties, takže vlastně od 8. do 10. má 8, 9, 10 bude vždycky nějaký pivko. Kde ono to je? Pivovarský klub Benedikt Křižíkova 17 a potom ještě pivovarským domě Benedikt Ječná Lipová, jo. Takže kdybyste nevěděli, kam zajít, tak vlastně tyhle ty party budou, dá se přihlásit přes ten Eventbrite, já vám ten event zase hodím sem do chatu. Takže to jsou dva vchody do stejného podniku, aha, ok, tak jo. Takže je to samý. Každopádně, když nebudete vědět od 8. do 10. večer, až budete v Praze, kam zajít, tak zajděte sem, dá se tam platit bitcoinem. Johnny to celý šéfuje ještě s Pavlem z Plzně, říkám to správně. Já se tam zřejmě některý den taky zjevím, neříkám, že tam budu každý den, protože nevím, jak to bude, kolik bude práce. Zřejmě třeba 8. tam nepůjdu, protože 9. budu chtít být nějaký jako čerstvý, nebo se tam otočím možná na chvilku. Každopádně after parties není úplně něco, co pořádá přímo jako BTC Prague, ale právě si to vzal na starosti Honza, protože oni toho samozřejmě řeší jako spoustu. Takže tady je k tomu, myslím, i takovej pěknej s tím, že to je vlastně jako takovej side event, pleb party od 8 do 10. pivovarský dům,
pivko, česká kuchyně, dá se platit lightningem, bude tam i slosování, jakože tombolou, o trezory a tak dále a tak dále. Takže tam se samozřejmě uvidíme, nebo respektive říkám, určitě se tam zjevím taky, takže přijďte. A ještě poslední věc, než se pustíme na graf a na naše téma, připomínám, že my s Gordym taky právě budeme teďka v Olomouci ještě předtím, než to všechno vypukne v Praze, tak můžete ještě dojít k nám na Bitcoin Tour, budu tam já, bude tam Gordy, bude tam Libor z Investoky, měl mimochodem docela dobrý video, dneska jsem se díval na ten, taky na ten dluhovej strop a Pepa Tětek. Takže přijďte za nama do Olomouce 3.6. teďka, to je v sobotu. V sobotu na gymnáziu Hejčín zase budeme orange pilovat, takže kdo třeba nemůže do Prahy, nebo prostě ten Olomouc je pro něho dostupnější. No prostě přijďte, my vám to vysvětlíme. Pepa vždycky dělá takovou část o těch státních penězích. Já mám takový ten orange piling, co se týče Bitcoinu, a Libor potom mluví o tom, jak to funguje jako celkově jako investiční aktivum. To znamená 3.6. v 5 hodin na gymnáziu Hejčín, a pokud se ještě rozhodujete, tak vzhledem k tomu, že je to řekněme skoro moje domovské město, nebo to mám fakt kousek, tak když zadáte slevový kód KICOM, tak vám to dá ještě 50 korun slevu, takže přijďte, ať je to tam prostě plný. Takže to je teďka Olomouc v sobotu, no a my jdeme na graf, přátelé, jsem to možná i stihl tak, jak jsem chtěl, kolik jsem tam měl, 20 nebo 20-30. Každopádně graf samozřejmě dle očekávání velkolepá nuda. Já jsem si tady nakreslil nějakou vlnovku už dřív. Já jsem říkal, že to spíš vidím jako jít doprava, možná s nějakým právě dotekem té 200 výkly. K tomu teda došlo, jako v celku úspěšně jsme se od toho odrazili. To mám v celku radost, že jsme tady obstáli u Kiršovy linie. A zase jako to tak jako pěkně vychází, musím říct, že jako můžete si o té technické analýze myslet, co chcete, a já jsem často taky velký skeptik, ale sem tam se dívejte jako tady, jak to došlo a narazilo to tady do té 200 výkly, pak to tím teda projelo a teď se to od ní zase odráželo, jo. Takže jako podívejte, já si taky myslím, že je to trošku jako astrologie pro muže, ne, nebudu vám lhát, ale sem tam prostě tu astrologii sleduje tolik lidí u těch počítačů, že to sem tam zafunguje, jo. Takže já mám vcelku radost, protože jak říkám, tohle to je takovej ten ultimátní oddělovač bull market, bear market, čili za mě stále se teďka držíme v pěkným jako nově vlastně podle mě nastartovaným bull marketu, takovým pozvolným, ono se nic moc neděje, ono se zřejmě ani nic nebude tak jako dalšího půl roku, rok, než se začne trošku spekulovat na půle. Ale pokud se do té doby pěkně budeme plácat nad 200 výkly, tak jako za mě dobrý. Jo? Podívejte se, pro mě je důležitý, že každý bear market jsou ty dna prostě výš. Jo? Prostě když jsme tady seděli posledně, v tom posledním bear marketu, Bitcoinový kanál začínal, nikdo tomu moc nevěřil, Bitcoin stál 3-4 tisíce, tak to bylo takový nepříjemný, lidi si říkali, no to bude níž, to bude stát třeba 1500. Takže my jsme se podívali třeba na nějakých jako 15 tisíc, a pravda je, že moje parabola se neukázala úplně jako funkční, za což samozřejmě nemůžu já, ale můžu za to Kevin Svensson, který to nakreslil, já jsem to od něho opsal. Nicméně, já jako vidím to tak, hlavně přes to léto, a to by se tady, no to respektive, to se budu určitě opakovat, prostě nic moc dramatického si jednit nebude. Vidím to tak, že mě to začne zajímat až nad 31 tisícema, až to překoná to high, nebo kdyby se to jako nějak výrazně propadalo někam jako na 20 tisíc, tak by to bylo asi takový jako nepříjemný, ale taky to se samozřejmě může stát. Otázka samozřejmě, jak se bude vyvíjet ekonomika. Teď se to trochu uklidnilo tím dluhovým stropem. Oni si to teda mimochodem ještě... neodsouhlasili, ten dluhový strop, ono to ještě musí projít přes ten kongres, respektive přes tu sněmovnu reprezentantů. Tam by se to, pokud by mělo dostat ve středu nebo ve čtvrtek, to znamená zítra nebo pozítří, protože oni mají v podstatě deadline, je nějakýho pátýho, že kdyby si neodsouhlasili ten to posunutí toho nebo zrušení toho dluhového stropu, tak by se v podstatě dostali do defaultu, což znamená, že by v podstatě neměli peníze na to, aby vypláceli takový ty klasické věci, jako jsou nějaký důchody, veterány a tak dále. Jo. A samozřejmě prostě by byli insolventní. A nedokážu si představit, že by jako Spojené státy defaultovali. Znamená, oni udělají všechno pro to, aby se domluvili. Už to vypadá, že ta domluva je na stole. U něco přes víkend upekli, oni měli ještě v pondělí včera
nějaký státní svátek v té Americe a údajně tam během toho státního svátku tam padla nějaká domluva mezi Bidenem a McCartneym a vypadá to jako, že se nějak domluvili. Jo? Teď jde o to, aby to formalizovali, sepsali to, donesli to do toho kongresu a schválilo se to tam, ale tak já doufám, že už to bude jenom, nebo doufám, no jako jo, doufám, tak já taky nechci žádný prostě jako byl velkolepý průser, jo. Ono, já jsem to vlastně nazval, a to už se tak jako postupně teda dostávám k tomu hlavnímu tématu, že na tom grafu toho fakt jako moc nevykoukáme. Jestli je to bullish case for Bitcoin, jo, to posunutí toho dluhového stropu. A vlastně podle mě bullish case for Bitcoin jsou oba dva případy v podstatě, jo. Když by to neposunuli nebo se nedomluvili a ta Amerika by defaultovala a přestala by platit ty závazky, oni by dřív nebo později to stejně museli vyřešit nějak, jo? Nepředpokládám, že by Spojené státy jako zkrachovali. Ona by tam ta domluva přišla třeba do měsíce, ale mezi tím by prostě jako dlužili peníze a ratingové agentury by jim jako různě snižovaly ratingy, lidi by řvali, zase by byly zavřeny národní parky. Jo, ono to způsobí takové jako, i když je to tak trošku taková politická šaráda, tak ono to jako způsobí reálně dost problémů. A jestli by tohleto, tohle by podle mě negativně působilo rozhodně na ty trhy, to znamená, to by popadalo, ty akcie, to by šlo spíš jako dolů z té nejistoty a do jisté míry by to vzalo i Bitcoin asi, jo. Pokud by se Bitcoin zase neukázal jako takovej jako hedge, protistátní, tak jak, nebo protibankovní, tak jak když padaly ty banky, tak Bitcoin vlastně šel nahoru. Tak jestli jako v době nejistoty by nevystřelil ten Bitcoin a úplně si to jako nemyslím, jo? Když by teoreticky jako mohl, jakože, protože jako antisystémovej, ale jako mu spíš prospívá, pokud jako když ten systém dál jede tak, jak je nastavený, to znamená nějak jako normálně, ale samozřejmě To, že vzniká víc peněz a to, že se neustále uvolňují další peníze a to, že roste ten americký dluh, to je jako pravda. A čím hůř vlastně, já bych si to říkal tady Dominik posledně, čím hůř pro ten bankovní, respektive peněžní systém, americký hlavně, tím jako líp pro Bitcoin. Jo? Ale zase ne úplně tak jako šoková terapie, jakože se nedomluví na tom uvolnění toho stropu a teďka hrůza prostě a default a krach spojený, tak ne, tam fakt nehrozí krach, jo, to se jako nestane. To spíš je to vždycky takový, že se vytvoří takový umělý napětí a je to tak trošku, tak jak jsme to tady řešili s Dominikem, za mě je to trošku politická šaškárna, on to dokázal docela jako obstojně obhájit, bych řekl, že prostě je dobrý, že se tam nastaví nějaký ten strop, že si prostě řeknou, že budou, co se týče toho zadlužení, jako aspoň trošku zodpovědní. On jako zodpovědný to moc není, ale prostě aspoň nějak, aspoň to není Venezuela, rozumíte, jo. Takže za mě dobrý, když to bude aspoň nějak stabilní, dlouhodobě se to stejně bude znehodnocovat, čili já si myslím, že jako úspěch Bitcoinu v tomhletom prostředí je jako neodvratná věc. A teď jde jenom o to, jako jak dlouho to bude trvat. Jo? Nebo respektive v jisté fázi stejně dojde k tomu Fed pivotu, asi ne letos. Oni zřejmě tu sazbu dotáhnou na těch 5%, tam to nechají být. Pokud zase někde něco nebrejkne, nějaký ty banky nebo nějaká jiná věc v tom bankovním systému. Ale jinak, pokud se nic nepokazí, tak oni to tam nechají. Ale tak jak to říkal Dominik, no, tam spíš potom hrozí takové ty věci na tom trhu práce, to znamená lidi jako. Ty firmy na tom potom nebudou úplně dobře, začne se to prostředí samozřejmě zhoršovat tím způsobem, že poroste nezaměstnanost, takže ono to ve výsledku asi moc pěkný nebude, ona nějaká recese. Historicky se ten soft landing vlastně nikdy nepovedl, jo? Tak jak to říkal Dominik, že jako má tendenci v tomhletom extrapolovat, nikdy se to nepovedlo a nepovede se to zřejmě ani tentokrát. Co je s těma hodinkama, co vás po mně chcou. Tak. Přemýšlím, jestli ještě něco k tomu Bitcoinu. Dlouho jsem se nedíval na dominanci. A tam nic moc nového není, toto jako nám taky tak víceméně spí. Vůbec nesleduju altcoiny, v podstatě žádný, možná kromě Etherea, samozřejmě to sem tam mrknu, respektive ten poměr Ethereum, Bitcoin, tam taky vesměs beze změny, tam pořád jako já vidím akorát jako lower highs, takže i když to teďka roste nahoru, tak ono se stejně jenom vytváří jako nějaký lower high, takže ani tady to jako pro... Sledoval jsem teďka Benjamina Covena, on je Cohen nebo Coven? Coven, že? A taky to nevidí úplně jako dobře pro Ethereum, kreslí tam právě jako něco takového, tak jsem zvědavý, ale to nestojí pořádně ani za komentář, jo. Prostě abych to úplně zjednodušil, nebo k tomu něco řekl, nic se tam neděje, není tam co sledovat. Většinou to právě takhle bývá jako, no nevím, si přemýšlím, jak to bylo to minulý léto, to bylo možná trošku divočejší.
tam bylo minulý léto. To byl ten odraz, bylo to tak? A pak to zdechlo, tady je... Jo, ano, ano. No, jako tady to pravda vlastně... Ano, tady se to mlátilo celý květen, červen, taky to nic moc nedělalo, až to došlo na těch 30, a potom jako ten srpen byl docela zajímavý, protože pak to vlastně šlo... Ne, to už je ale minulý rok. Ježiš, jsou blbý, já už to mám spletený celý, to je předminulý rok, takže počkat, minulý léto, January... Ne, tak jsou blbý nebo ne? Tohle je rok 21, jo, January, April, jo, toto, jasně. Tyjo, mě už to splývá všechno dohromady, já už jsem úplně mimo. Ano, byla velkolepá nuda kolem nějakých jako 20, že? Jasně, už vím. Ano, celý léto jsme se mlátili kolem 20 tisíc vlastně. Tady někdy, ještě v květnu se to propadlo, tady začíná někde červen, tady je červen, červenec, no jo, velkolepá nuda kolem 20 tisíc vlastně celý léto, takže zkus se podívat na Adu, nevím, co tady ještě vůbec mám někde, a jako ADA USD nebo ADA BTC? Tak jako co, no, tak jako stojí to nějakých kolik, 37 centů, no, tak zbytek jsem prodával na dolaru, to jsem ještě dobře udělal, to byly moje poslední zbytky Cardana, ale asi je zajímavější je samozřejmě jako ADA BTC, no, podívejte se, jo. Cardano versus Bitcoin, takhle bude časem vypadat samozřejmě každej altcoin, jo, tak jako to jsem ještě hodnej, používám slovo altcoin. Apecoin, ano, to si pamatuju, to všichni říkali, jaká je to budoucnost. Mimochodem, ale jako dobře, podíváme se na něho. Ape USD, nebo Ape BTC dáme. Dáme Ape BTC, ať je to větší bolest. Na Bitfinexu. Ty vole, no, takže to je, tam je all time low. Tam je all time low. A to si pamatuju taky. Proč by to nemohli mít prostě, že jo, kluci, co dělají, chystají metaverse, že jo. Mimochodem, to je myslím rok, co ohlásili ten other side. A co se týče, jako, jak se to jmenuje ta věc. No ty NFTčka, že jo, Bored Ape Yacht Club. Tak ti borci z Yuga Labs, myslím, že je to rok, že to byl tak duben, květen, ohlásili, že chystají ten other side, metaverse, a pokud vím, proč nevěříš shitcoinům? Tak tam není čemu věřit, to jde dlouhodobě všechno k nule. Promiň, Denisy, jakože ono krátkodobě to asi vystřelit může, dá se na tom něco vydělat, taky mám za sebou pár úspěšných i neúspěšných jako vstupů a výstupů do altcoinu a z altcoinu, ale jako tak se na to podívejte, to jako... Teď jako v tom bear marketu vy totiž nevíte u těch altcoinů navíc jako kde mají dno, jo, to jako... To může být jako hodně nekonečný. Hele, ale 2040, pojďme na to hlavní téma, se tady v ripu v shitcoinech, které podle mě vůbec nejsou důležitý. Je úplně jedno. Jenom ještě rychlej návrat na Bitcoin. Hele, pokud tady budem držet těch 200 weekly, tak za mě úplně super. Ještě mimochodem jsem tam dlouho zase nezapl 200 daily, ta je ještě níž, takže klidně i na tu daily. Klidně by mohl být dotek, tady je taky mimochodem vidět, jak se to od ní taky odráželo. Takže tady by to klidně mohlo ještě chvilku tancovat mezi 200 daily, 200 weekly, bylo by to úplně v pohodě. Takže klidně Bitcoin může jít až na nějakých 23 a pořád to prostě pro mě bude úplná jako pohodička. Léto bude nuda, myslím si, že to bude nuda, že to bude nějak jako do strany a dokud to nepřileze přes 1.30, tak mě to vesměs asi nebude zajímat, no. U shitcoinu víme, kde mají dno na nule, píše tady Martin, to si myslím taky. Takže, já jsem si tady, co se týče, je šerák tady, reklama, to je, ty mě znají ty portály, že tady, i ty internety. Mimochodem, přátelé, dneska piju islandský pivko, Brio. Byl tady u mě můj kamarád a fanoušek, Bart. On se tady vždycky stavuje, on dělá na Islandu a je tady z Prostějova, respektive myslím, že je z Čech pod Kosířem, takže vždycky se tady se mnou zastaví, donesl mi nějaký islandský pivka a podpořil mě, koupil ještě nějaký věci u mě v e-shopu, protože tě zdravím, Barte. A je to docela dobrý, on vždycky to tak jako mi to tak nese tak skromně, jako, nebo tak pokorně říká, no jako ty islandský pivka, jako nic moc. A dneska mám tady nějakýho pilsnera, Brio, a je to v pohodě jako pitelný. Já taky vypiju všecko, že jo, prostě. Darovanému koni na pěnu nekoukej. Takže přátelé, na Bartovo a na vaše taky.
A já se musím asi vysmrkat, přátelé. Vydržte. Vydržte, vydržte. Tady stumím. Dneska jsem si stlumil mikrofon, že posledně si někdo stěžoval, protože vždycky já to nestlumím mikrofon, tak jsem si ho tentokrát stlumil. Každopádně, pojďme se podívat na to, co je to ten dluhový strop, nebo co to vlastně mohlo způsobit a zřejmě naštěstí teda nespůsobí. Jak vyvolat krizi, stačí, aby se v USA zadrhl jeden zákon, protože oni na to mají zákon. Jo. To, že se musí vždycky navýšit ten strop, je vlastně vyřešený tím způsobem, že se vždycky schválí nějaká ta výše a pokud se to potom následně navyšuje, tak vlastně se o tom musí hlasovat v kongresu nebo respektive ve sněmovně reprezentantů v podstatě jako o novém zákonu, jo? Nebo prostě musí se to navýšení prohlasovat. Takže není to úplně tak jednoduchý, že by si ta vláda prostě řekla, hele, my si to prostě zvedneme, oni se na tom prostě musí domluvit. A tam právě vzniká ta třecí plocha právě vždycky s tou druhou stranou, protože to tam začne trošku házet klacky pod nohy, aby jim to udělala jako náročnější a případně, aby třeba prosadila nějaké věci nebo třeba i reformy, které by se jí nechtěli prosazovat v tom jejím volebním období, tak to nacpe tam jim, aby to třeba i zvýšilo šance na to, že budou jako příště zvolení, v tomhle případě třeba jako republikáni. Jo. Takže o co tam teda jde? USA podle všeho navýší dluhový strop, který stanovuje, kolik si může americká vláda půjčovat peněz. Pokud by se strany nedohodly, čelila by světová ekonomika významným problémům. No, a teď, jak jsem říkal, Biden se sešel s tím McCarthym, oni se o tom dlouho dohadovali, samozřejmě jak ti republikáni, tak ti demokrati měli nějaké jako požadavky, to tam vždycky dochází k nějakým kompromisům a ti republikáni v podstatě donutili z toho vyházet nějaké věci, které tam nechtěli. Typicky třeba, a to je možná jako dobrá zpráva pro nás, já to tady mám někde nachystaný, že to tam do jisté míry tu domluvu mezi těma stranama brzdilo i to, že oni tam nahodili 30% vlastně mining tax, jakože daň na těžbu Bitcoinu a jiných kryptoměn. To tam dali právě demokrati, že by z toho jako vlastně chtěli peníze. To těžíte Bitcoin, tak prostě budete odvádět nějakou 30% daň. A dopadlo to vlastně tak, že v rámci toho vyjednávání se republikánům povedlo to z toho vyhodit, takže to je určitě jako dobrá zpráva pro to naše odvětví, kdy oni se na to ptali přímo jednoho toho kongresmena na Twitteru a on říká, ptali se ho, jestli, že to tam nemůžou najít, že tam nemůžou najít nic o tom miningu, to takzvané DAME, oni tomu totiž říkají, to je Digital Asset Mining Energy Tax. A vyhodili to, on říká, ano, to je jedno z našich jako vítězství, co se týče právě toho vyjednávání. Takže zrovna tahle ta věc tam nebude. A takhle se tam samozřejmě domlouvalo jako spoustu různých věcí. Dříve bylo navýšování limitu pouze formalitou, v posledních zhruba 10 letech je to však čím dál složitější, protože se jednotlivé strany nedokáží dohodnout na podmínkách. Mimochodem, jedna z těch věcí, nebo proč je to ještě zajímavý, že oni ten strop teďka úplně odstranili, to znamená, teď to vlastně žádný limit nemá a vlastně pozastavili ten limit až do roku 25, kdy budou prezidentské volby. Znamená, pro ně je to jak kdyby výhodný v tom, že se tou otázkou až do voleb nebudou muset zabývat. Jo? Hele, funguje chat, všechno běží, tady právě 840 jsou běžných, jo, snad to všechno funguje. Už mám taky jako automatický jako strach z toho, aby prostě třeba se něco technicky nepokazilo, jako třeba zvukovka, takže jo, Roman Majer tady píše všechno v pořádku. Výborně. Čili až do roku 25 nebudou muset řešit ten debt ceiling a budou se moct zadlužovat jako v podstatě jak je libo. Jo? Obě strany ustoupily, vláda zastropuje výdaje s výjimkou obrany a péče o veterány, podle Bílého domu půjde dohromady o $1 billion. Hele, co je určitě ještě zajímavý, ten celkový dluh americký už je přes 34 bilionů dolarů, to má v angličtině trillions. Kdyby vás to zajímalo, tak tady jsou ty klasický, ten US debt clock, stačí dát do Google. Tady vidíte, jak to v reálném čase nabíhá. Už je to vlastně 31,8 bilionů, v angličtině trillion dolarů. Ten původní debt ceiling, ten strop toho dluhu byl 31,4 a ten jim nevystačil, myslím, ani do ledna. Jo? Takže v lednu už přes něho přeletěli, od té doby se vlastně mluví o tom, že se to bude muset navýšit. Čili demokratům se zase podařilo ubránit vyšší zdanění majetnějších Američanů, které by mělo v příštích 10 letech vynést $80 miliard. Bude to stačit, myslíte?
Bude to stačit? Pokud by dluhový strop navýšen nebyl, čelili by USA možné platební neschopnosti již 5. června. Ano, to bylo to kritický datum, do kterého se prostě museli domluvit, že pak by to byl průser. Ono by to teoreticky se šlo domluvat i potom, ale vlastně po to období oni by nespláceli ten dluh a tam by prostě nastoupili třeba ty ratingové agentury, snižovali rating. Nebylo by to určitě vůbec dobrý. Historicky první nesplácení federálního dluhu by ovlivnilo ekonomiky po celém světě. Žádný kout světové ekonomiky by nebyl ušetřen, pokud by americká vláda nesplnila své závazky a krize nebyla rychle vyřešena. Podle agentury AP by utrpěli všichni, od čínských továren, US elektroniku, švýcarské investory a tak dále a tak dále. Situace by se navíc zhoršovala, čím déle by se politici nedohodli. Zandy pro AP uvedl, že i týdenní výpadek by americkou ekonomiku oslabil natolik, že by zanikl 1,5 milionu amerických pracovních míst. Pokud by výpadek trval třeba až do léta, propadl by se americký hospodářský růst a zaniklo by 7,8 milionů pracovních. To je šílený, jo? Když si představíte, že to má potom jako reálný dopad na ty lidi, kteří někde pracují, třeba na 8 milionů pracujících lidí, a přitom jde jenom o to, aby se nějakým způsobem dohodli o tom, že se stejně jako zadluží. Stejně všichni ví, že se budou muset zadlužit. Ta vláda nebo všechny státy na světě pracují prostě s deficitním rozpočtem, prostě peníze na to nemají, vyběrou míň peněz, než vydají za ty věci, které potřebují zaplatit. Všichni to ví a tam jde spíš jako, tam podle mě už nikdo nepočítá s tím, že ten dluh se někdy zaplatí, jakože by se ta jistina jako těch 34 bilionů zaplatilo, to už nejde, jo? Tam jde o to, jestli vy jste jako reálně schopni obsluhovat takzvaně ten dluh, to znamená, jestli když vydáte ty dluhopisy, jestli každý rok jste schopni vlastně vyplácet ten úrok těm věřitelům. Jo? To znamená, nakoupit to typicky třeba nějaký banky, nebo potom až ten retailovej, jako ten koncák, jo? A jste schopni vy mu platit ty úroky, jo, nebo respektive ve výsledku to splatíte celý, ale to, že by se to splatilo jako úplně celý, těch 31 bilionů, to fakt s tím nikdo nepočítá, to se bude jenom zvyšovat, jo. To tady budeme sedět za rok a tam bude svítit třeba 40 bilionů, to už je jedno, jo. Navíc jako to je jako nepředstavitelné množství peněz, jo. Já si to vůbec nedokážu představit, jako. A ještě tak tady ještě, jak by to ovlivnilo Česko, to podle mě není tak důležitý. Prostě důležitý je, že by to jako ovlivnilo úplně celý svět samozřejmě, protože prostě pokud by Američani přestali splácet, tak si dokážete představit, jako co by to všechno způsobilo. Zajímavý na tom je, ještě to Pepa Tětek to má ve své přednášce, jak právě jezdíme tu Bitcoin Tour, že ten dluhový strop se tam vlastně určuje už od nějakých jako 70. let. Možná se to dělalo i předtím, to nevím. Tady ta grafika to neukazuje, takže. Ale zřejmě to začalo až jako tím odvázaním od toho zlata, zřejmě, co se týče toho zastropování jako toho dluhu. Ale tady vidíte, jak ten dluh postupně narůstá a ta červená čára je právě ten strop, kdy oni si vždycky řekli, ne, jako dál už se zadlužovat nebudem, nebylo by to zodpovědný. A tady jako vidíte, že postupně to stejně vždycky navýší. Až se ten dluh jako přiblíží, tak si řeknou, no, tak jsme to zase nezmanageovali, kluci, takže asi hold to bude muset zase jako navýšit. Pak jsou i období, třeba mezi lety 14 a 16, nebo 18 až 20, kdy se úplně uvolní ten strop, kdy se řekne, dobrý, tak jako jedem do nesmyslu, protože teď je potřeba, jo. Typicky prostě COVID, kdy na začátku roku 20 si řekli, nebo myslím, že tam už to do jisté míry asi bylo, nebo to nezaváděli znovu, ten strop, ale vlastně tady vidíte, že to jelo úplně bez stropu, bez omezení, protože prostě bylo potřeba se zadlužit úplně extrémně, protože se vyplácely ty stimičeky, různý prostě ty podpory, když ti lidi byli doma, takže si prostě řekli, OK, teď si tam ten strop nedáme, protože hold prostě musíme tisknout jako dluhopisy, jo. Připomínám, vláda Spojených států netiskne peníze, oni můžou natisknout dluhopisy a ty se potom snaží nějakým způsobem udat. To znamená, typicky jako prodají je bankám, který je potom buď prodají třeba ještě dále jako investorům, nebo v tom krajním případě, aha, tak dluhový strop, já se omlouvám, tak dluhový strop USA byl zaveden už v roce 1917, OK, tak se omlouvám. Ta grafika tady ukazuje jenom 1970, takže ne, tak já jsem, samozřejmě jako já jsem to nestudoval úplně moc do hloubky. Každopádně, co jsem to chtěl říct, ten krajní případ je, pokud to není vlastně jako zájem a nejsou schopni to udat, tak kdysi bylo úplně no go, že by to jako koupil Fed, ale dneska už je v podstatě umožněný i to, že si ten dluh, ty dluhopisy koupí Federal Reserve, to znamená americký jako ten federální rezervní systém, centrální banka, přímo koupí vlastně ten dluh a vydají proti tomu jako peníze. Takže
americká vláda netiskne peníze, ale tiskne peníze Fed, který si od nich vlastně nakoupí ty dluhopisy. Jo. Ale samozřejmě doteďka, doufám, že neříkám nic špatně, ono to dřív nešlo. Dřív vlastně v těch ekonomických učebnicích bylo napsané, že tohle se jako nikdy nesmí stát, nebo že by se to stát minimálně nemělo, že by jako centrální banka kupovala přímo dluhopisy. A myslím, že tohle to v Americe už se jako děje, ale hlavně se to právě to, se to děje takhle v Japonsku, kdy Japonsko to tak dělá, myslím, už od konce 90. let. Že vlastně skupuje ten státní dluh a vlastně největší držitel toho státního dluhu je Japonská centrální banka, která vlastně drží asi snad 70% toho státního dluhu japonského. Doufám, že teďka neříkám něco špatně, jo, ale to je jako ne, to není klasický QE, protože QE je podle mě potom kupování jako těch jako těch aktiv z trhu, to znamená kupuješ dluhopisy a akcie, ale firem, ne ty státní. Nebo je to, počítá se to taky jako QE? Je to taky jako QE, že já nevím, jestli je to jako stejný pojem, jo? Jako to, že ve výsledku Fed natiskne peníze, za který si kupuje ten cenný papír, vlastně jako z definice asi jako kvantitativní uvolňování je, ale myslím si, že to standardně to mělo být, pokud vím, ta, asi jo, tak jo, tak je to QE, OK. Standardně to bylo tak, že vlastně kupovali spíš ty aktiva jako z toho trhu, ve smyslu, že to nebyly ty dluhopisy, jako státní. Ale, hele, nevím, teď jsme se do toho zamotali, jo. Tohle to prosím vás berte velmi s rezervou, protože víte, že se tady v těch věcech jako pořád jako trošku plavu. Ale co je důležité je, že dneska o tom měl Ivan on Tech Stream a jako podle mě trochu zabrušoval už do takových nějakou konspiračních teorií, takže, hele, berte to tak, že prodávám, jak jsem nakoupil, ale on tam říkal, že historicky vždycky, když se uvolnil ten dluhový strop americký, takže ještě vykrešoval právě ten akciový trh kvůli tomu, že když vám jako teď ten akciový trh jde docela, jako nepadá to nějak výrazně, zvlášť třeba ty technologické tituly jsou na tom docela dobře, tak vy jako investor nemáte moc jako tendenci, pokud to fakt jako nekrešuje a jde to spíš nahoru, tak nemáte takovou tendenci si kupovat něco jako jistýho, jako jsou státní dluhopisy a prostě jste nalítí v tom akciovém trhu. A teď, když ten stát vydá nový dluhopisy, tak vy potřebujete vytvořit jako poptávku po těch dluhopisech. A on tam spekuloval, že vlastně pro tu vládu by bylo teďka výhodný, kdyby ten akciový trh popadal a ti investoři by hledali něco jako větší jako safe bet a koupili si státní dluhopis, aby tam nemusel být takovej jako úrok, jo? Aby oni nemuseli vyplácet taky. Protože teď, když to nabídnu na ten trh, kde si můžete koupit prostě akcie a jako jiný prostě věci a není možná úplně ten jako optimální čas možná kupovat jako dluhopisy, to já nevím, nejsem investor, tak vy tam musíte dát vlastně poměrně vysoký úrok, aby to pro toho investora bylo zajímavý. A že by bylo jak kdyby vlastně pro ně výhodnější, kdyby ten akciový trh padal, lidi chtěli jako něco jistějšího, bezpečnějšího, kupovali jako dluhopisy. No, a tím pádem začal spekulovat tak, že by to jako mohli uhrát na to, že by pustili nějakou jako negativní zprávu, která by vlastně jako spustila nějaký crash na tom akciovém trhu. A to už se právě dostáváme do nějaké fáze nějakých konspirací nebo konspiračních teorií o tom, jako že americká vláda jako zhodí ten akciový trh, protože historicky jako ne, že by to udělala, ale historicky, když zvýšili ten dluhový strop, tak často ty trhy právě jako popadaly, jo. A teď se jako spekuluje, proč, a do toho se moc nechci pouštět, protože já jsem tady tím věcem jako velmi skeptický, velmi opatrný. Pravda ale je, že pokud by to prodali třeba bankám typu JP Morgan, tak jako víme, že tady tihleti hráči v těch velkých bankách úplně svatí nejsou. A dokážu si představit, že by dokázali vytvořit nějakou minimálně zprávu nebo nějakou aspoň trochu paniku, kterou by vytvořili prostředí, kdy část akcí by třeba začalo padat a lidi by právě hledali nějaký bezpečný přístavy a začali by právě nakupovat jako americký státní dluhopis jako nějaký safe bet, jo. Takže jako úplně bych to neházel jako na tu zlou vládu Spojených států a na Fed, který jako budou chtít zhodit ten trh, ale pokud to třeba koupí ty banky typu JP Morgan a budou to chtít výhodněji prodat ještě s nějakým fíčkem, tak jako tam bych se úplně nedivil tomu, že by se snažili vytvořit prostě nějaký turbulentnější prostředí, udělat nějaký průser, aby prostě jako to vykrešovali, nevím, jo, a taky je to pro mě tak jako je to vlastně
je to pořád jako pro mě na té úrovni jako různých konspiračních teorií, takže jako mám taky pocit, že Ivan on tech jako poslední dobou právě zabrušuje hodně tady jako do těch věcí, které už jsou pro mě hodně jako, jako na hraně minimálně, takže já vlastně pro mě je to ve výsledku jedno, ať už ta aktuální situace je podle mě v každém případě bullish case for Bitcoin, jo. Prostě pokud se to teďka nějak jako uhraje, dobrý, oni se domluví na navýšení toho dluhového stropu, jedeme dál, v jisté fázi přijde prostě pivot, otočí se to, nový peníze potečou do Bitcoinu. Pokud by byl nějaký turbulence, nějak to jako popadalo, už jsme to viděli i na Bitcoinu během korony, a během toho korona crashe, jak se to sesypalo, pak se to stejně zvedlo. Ale zase bylo to z těch nových peněz, který tam ten Fed jako sypal, jo, takže jak kdyby těžko říct. Takže uvidíme, přesně tak. Ale pro mě je to pořád tak, že já nechci nic časovat, neumím to, necítím se v tom silnej, nehodlám prostě. Já fakt jako hloupě štosuju ty saty, já chci mít prostě víc Bitcoinu. Pokud teďka stojí, kolik stojí, tak mi to přijde jako jsou to dobrý nákupní úrovně, když to spadne, bude to levnější. Takže za mě jako já jsem z minulého bear marketu vyšel prostě s víc Bitcoinem, než jsem měl. Teď je tady nějaký další bear market, já mám možnost prostě v klidu si štosovat, takže pokud to bude dlouho dole, já s tím jako problém nemám. Jo. Mimochodem nepřečetl jsem donaty, takže než se posuneme ještě... Než se posuneme na tu minci, jo, to mám hrozně rád, to je hrozně zábavná věc. Než se posuneme na tu bilionovou platinovou minci, tak si přečtím donaty. Takže... ono to tak moc není. Krypto Michal poslal zkouška Bitlify, díky za tvoji práci, 5000 satoshi, děkuju. Zlordny poslal necelý 2 dolary, respektive 6666 satoshi. Medojedy pěkně ostrá svině, přesně tak, děkuju Zlorde. Racohail poslal 2 libry, děkuju, to bylo asi z Británie, děkuju, to je z takové dálky sem přichází peníze. Roman Majer poslal postupku 1,345 satoshi za tento a minulý stream, co jsem nebyl. Ano, to je správně, že to napravuješ, vidím taky přes Bitlify. To bude časem velmi jako oblíbená peněženka, protože teď jsem to zkoušel v hospodě a to, že fakt jako najdete v Bitlify člověka, sedíte s ním v hospodě a jsme si tam něco vyrovnávali a já říkám, ať to pošlu Bitcoinu. Ne, nechci to Bitcoinu. Já říkám, jenom to vyzkoušíme. Kam tak já ti pošlu tady v Bitcoinu 50 korun a zbytek ti dám cash. Jo, budeš tam mít 50 korun. No, dobře. Teď ho najdete v seznamu, jako ve svém address boxu, nic neřešíte, prostě ho najdete telefonní číslo a pošlete mu to. Hotovo, jo. A mu přijde přímo jako SMSka, jako někdo vám poslal, já nevím, 10 000 satoshi, na Bitlify stahujte zde, tam se prokliknete, dostanete se přímo, prokliknete se do App Store, stáhnete a tam už to na vás čeká. Takže jako onboardovací věc fakt doporučuju, nainstalujte. Fakt dobrý. Dobrá práce, kluci z Anycoinu, fakt výborný nápad, jakože fakt dobrý. A Oliver poslal 3 eura, děkuju, to je z Lightningu, nepřítel státu poslal 5000 satoshi, daně jsou loupež, chrotadlo, to si to konec konců, ne Gordy, Novby by mohl vykládat, Novby by mohl vyprávět, chrotadlo posílá 5000 satoshi a Enola Gay klasicky support z letné stovku, děkuju moc. A my se jdeme, přátelé, podívat na to, že se vrátila ta diskuze vlastně o tom, že by se do hry mohl vrátit ta bilionová mince. Já jsem o tom tady možná už mluvil, ale budu moc rád, když si to tady zase znovu připomenem, že to je moje oblíbená věc, jo. Tam kdysi nějakou chorou mysl, někoho tam napadlo v té Americe, že by vlastně mohli vyřešit, když ten problém nastal kdysi, a už je to možná tak 10, možná i 15 let, nevím, kdy je to napadlo prvně, jo, s tou platinovou mincí, no to možná 10 let je to určitě, možná to bylo i předtím. Prostě, aby se vyhli tomu případnému defaultu, tak někdo řekl, hele, ale my jako ministerstvo financí americký nemůžeme tisknout peníze, ale my můžeme dělat pamětní mince. Máme jako tu minting facility, jo, prostě můžeme mintovat, ne NFTčka, jo, to se dělá až teďka, i když to by bylo mimochodem taky zajímavé, k tomu se ještě dostanu, ale my můžeme vlastně razit pamětní mince, jo, takže typicky oni vyrazí třeba dolarový mince, 5-dolarový, 20-dolarový a nějakou chorou mysl, nějakýho týpka, tam tenkrát napadlo, tak pojďme udělat bilionovou minci, ta mince bude mít prostě
účetní hodnotu 1 bilion, jo. To, že se na to použije platina, je spíš takový jako, to je ve výsledku úplně jedno, protože když spočítáte, kolik té platiny by se použilo, tak já nevím, jestli ta mince by měla hodnotu 10 000 korun, nebo 100 000 korun, nebo 500 000, asi ne, jo? Jako ta mince z té platiny si myslím, že reálně by mohla mít, já nevím, kolik prostě, jak by, podle toho, jak by to bylo velký, jo? A tak řekněme, že by to bylo i 100 000 korun, ale co to řeší? Neřeší to vůbec nic, ale oni by řekli, jako ministerstvo financí, toto je pamětní mince o nominální hodnotě 1 bilion amerických dolarů. A co s tím? No, prodají to Fedu, jakože centrální bance, která si to přidá k sobě na rozvahu, na jednu stranu, a naproti tomu jim prostě vydá 1 bilion amerických dolarů. V angličtině 1 trillion, jo. Takže účetně i jako z pohledu nějaké legality, to je naprosto legální operace. Jo. Oni by to teoreticky mohli udělat a dokonce to několikrát zvažovali. A teď, když se zase řešil ten debt ceiling, který mimochodem máte ministryni financí Jelenovou, asi už zkoumá ty mince, nebo respektive nějaké možná návrhy, asi nepřímo to je one trillion coin, ale prostě oni mají mincovnu, tisknou nějaký mince, ale to je spíš taková činnost jako for fun, jo, prostě jako, že dáme lidem nějaký mince, pak samozřejmě z toho nějaký sběratelství a tak dále, ale většinou jsou to ty nominály typu jako $20, $50, $100. No a právě teď, že by udělali ten jeden trilion. A já říkám, jako reálně se tam, ne že by se k tomu dostali, ale reálně se o tom baví jako o možnosti. A já si jako hrozně přeju, aby to udělali jednou, protože by tím ukázali, jako, jak strašně absurdní ten současný systém je. Jako, hele, nesedí nám to, jo, dlužíme tady kolik? 34 bilionů nebo 31,4 bilionů. Tak aby jsme to odvrátili, tak si teďka vyrazíme jako ministerstvo 1 bilion platiny, no, platinovou minci, to dáme Fedu a Fed nám proti tomu dá peníze. A já se teda ptám, za prvé, to teďka tady ukradnu trošku takovej for, Pepi Tětka, on to má v té své přednášce, právě jak zdíme tu Bitcoin Tour, tak tam to má, a říká, tak pojďme to udělat z čokolády. Proč ta mince není čokoládová? To je úplně jedno, jo? Pokud ta platina a je jí tam za, tady někdo píše, že to klidně může mít třeba 100 tun ta mince. Dobrý, ale tady se to dělá skutečně jako pamětní mince, kde by bylo platiny, a teď je úplně jedno za kolik, jo? Jestli je to za $5, za $5,000, protože prostě ta hodnota bude, nebo ta účetní hodnota bude ten 1 bilion, jo. A já teda, a Pepa Tětek říká, tak to udělejme z čokolády, tam nemusí být platina. Pokud vyražme to jako státní mincovna, americká, jako jednu uncovku, dvou uncovku, tří uncovku a z čokolády, jo. A rozdejme to hladovým dětem, ještě se nají, my si to tady účetně přidáme do rozvahy a vydáme proti tomu ten bilion. A já bych to teda ještě povýšil, za prvé, proč vůbec něco razit, ať už z čokolády nebo z platiny, pojďme vymintovat NFTčko. Vy udělali, teď je trend, že jo, ještě z roku 2021 pořád trošku přežívá, tak dokud to je, tak státní mincovna, když je to jako minting facility, tak může mintovat NFTčka, tak vymintuje nějakou opici, prase, whatever, prostě orla, že jo, taky americký zvíře, vymintuje orla, klidně to může být celá sbírka 10 000 orlů, a klidně může dát toho jednoho orla v tom nominálu třeba 1 bilion, no a to bude peněz do té kasy, jo, a všechno to prodá Fedu, jo, Fed si nakoupí ty NFTčka, uloží si to na Trezor nebo na Ledger, uloží si to tam, budou spokojeni a vydají prostě. A pokud ten dluh je aktuálně těch 31 bilionů, nebo 31,8, tak řekněme 32, no tak se těch mincí udělá 32, nebo se udělá jenom jedna v tom nominálu 32 bilionů a je to vyřešený. Žádný dluh není. Můžeme si říct, jo, protože pokud oni udělají tu jednu minci, tak já se ptám, co jim brání jich udělat 32, nebo 50, nebo 100 a říct, nic nedlužíme. Všechno je úplná pohoda. Tady jsme do rozvahy Fedu přidali 32 platinových, čokoládových, whatever mincí, tady to máte, dejte nám peníze a Amerika je bez dluhu. Rating AAAAA. Vyřešeno. A takhle můžeme vyřešit všechny dluhy na celém světě. Celá Afrika se nají z čokoládové mince. Jo, rozumíte, proto jako já si přeju, aby to udělali, aby jsme to tady mohli oslavovat. Jo, konečně udělali trillion coin a všem to můžete, pak budete chodit. Víte, co Američani udělali?
Prostě udělali tady tu prasárnu. To je úplně absurdní věc, že se o tom vůbec baví. Už jenom to, že to někdo vymyslel, je absurdní. Jo? A nejlepší je, že se o tom fakt jako vede reálně debata, kdy se tady nechali vyjádřit, že někteří ekonomové dokonce říkají, že je často udělat jako break the glass, pojďme na to, je to možnost, pojďme vydat tu minci. To jako okamžitě vrátit doktoráty z ekonomie. Co to je? Jo? A tady Treasury Department can mint platinum coins, jasně, to znamená, minister financí může mintnout, jako vyrazit jakoukoliv platinovou minci, možná to nemají to třeba omezené jenom na tu platinu, asi ne, a to je ve výsledku je to jedno. Čokoláda, platina, koho to zajímá. Prostě, takže oni můžou udělat jakýkoliv nominál a to znamená, někdo říkal, nebo někdo poradil vlastně té Jelenové, že to má vyrazit. A Jelenová řekla, že ona už to zhodila ze stolu ten nápad někdy jako v lednu s tím, že není žádná povinnost Fedu, aby on to přijmul. To znamená, oni to vyrazit můžou se tvářit jak totální klauni a říct prostě, to má cenu 1 bilion, kupte si to, jo, protože samozřejmě na volným trhu by to nikdo nekoupil. Vy byste si to koupili za $1 billion, kdybyste ho měli, no asi ne, že? Protože ta cena tam samozřejmě není. To prostě někdo řekne, Jelenová nebo ministerstvo financí, jako toto má cenu bilion, tak je to bilion, takže trh by si o tom myslel svoje, ale Fed není trh. Takže, ale na druhou stranu, neexistuje zákon, aby Fed to přijmul, navíc když je to jako takový jako gimmick, že jo. A prostě Fed není vyžadováno, aby Fed to akceptoval. Není tam požadavek na toho straně, není tam, no prostě to nemusí přijmout a je to prostě na nich, ona k tomu jako dodává, ta Jelenová. A navíc je velká šance, že by to soudy odstřelili, ten nápad. Čemuž jako rozumím, představte si, že se to dostane přes ten ústavní soud, tak pokud by tam, nebo ústavní jakýkoliv, tak by tam přece seděl někdo při smyslech a řekl, co jste to udělali, jako to je podřezání jakékoliv důvěry jako v náš finanční systém, protože teď už to můžeme tisknout rovnou. Tak pojďme nevybírat daně, pojďme rovnou tisknout peníze a kupovat, co se nám zlíbí. Dokáže inflace vám samozřejmě poletí tu do moon, jo. Takže pokud někdo z těch ekonomů říká, že je to dobrý nápad, tak já se dožaduju toho, aby okamžitě kvůli tady té absurditě okamžitě vrátil doktoráty, magisterské tituly, cokoliv kdy získal, protože to je samozřejmě totální prasárna. Ano, tisknout peníze do nekonečna je MMT, moderní měnová teorie, je takový jeden nešťastník dokonce na českém Twitteru, který to propaguje. To je opravdu jako, to jsou velmi chorý mysli tady ti lidi, no, jako že budeme tisknout peníze a kupovat za ně věci, to je fakt skvělý nápad. Určitě natiskneme peníze, nají se z toho celá Afrika. A já tady chci jenom ukázat ještě jednu věc, že ten trillion coin, zaprvé, opakuju, chci, aby to udělali jednou, aby jsme si tady mohli říct, jako už je to tady. Mimochodem to budeme vědět, že jsou fakt v prdeli. Až jako přijde ten čas, kdy to udělají a ten Fed si to fakt koupí za ten bilion, tak jsem zvědavý, kdo to jak bude obhajovat jako kdekoliv v televizi, protože jako co k tomu chcete říct? Jako dobrý den, my jsme klauni, toto je Absurdistán, právě jsme vytvořili z ničeho, prostě to je ta klasický token nico, jo, že jo, prostě. Ale co jsem chtěl říct, teď se to vrátilo vlastně na stůl během toho už jako někdy ledna, května, a teď se o tom mluvilo znovu u toho debt ceilingu, tady o tom psal i Vox, teďka vlastně nějakého 12. května, máje. Jo, takhle by to třeba jako vypadalo, ten 1 trillion coin, to by bylo fakt perfektní, ale já jsem našel článek, v USA se mluví o vydání bilionové mince, oddalila by problémy s dluhem. Američané koketují s bizarní myšlenkou vyrazit speciální platinové mince s hodnotou $1 billion, které by USA pomohly překlenout potíže s vyjednáváním o zvýšení dluhového stropu. Takže tady to vidíte, akorát, že to je z roku 2013, tam se taky jednalo o to navýšení toho dluhového stropu. Jsme prostě zavření jako v cyklu, jsme v takovém tom dílu hvězdné brány, kdy jsme jako zamčení v tom cyklu, vždycky vlezem do té brány a skočí nás to vlastně o ten den zpátky, nebo jak to tam fungovalo. Byl to jeden den, co tam trávil ten Jack O'Neill? Danieli Jacksone, ještě jednou projdeš hvězdnou bránou a ocitneš se znovu v časové smyčce. Takže my jsme se tady ocitli taky v časové smyčce, a to konkrétně, co se týče tady té 1 trillion coin, čili tady vidíte,
rok 2013. Já jsem našel ještě, v USA vážně zvažují vydání mince v hodnotě $1 billion, využili by k tomu díru v zákonech, to je z roku 2021. To znamená, to je 2 roky zpátky, tam byl taky problém s tím dluhem těsně, jak to bylo ještě v probíhajícím covidu. To jsme to tady možná řešili. To jsem se o tom, myslím, tady bavil taky. Myslím, že to tady neřešíme naposledy. No. A co kdyby se stalo, že se jedna z těch mincí ztratí? Kolik by asi stála na černém trhu? No, hele, to je dobrá otázka, no. Kolik by stála na černém trhu? Jako ona by měla velkou sběratelskou hodnotu. Protože by byla jediná, takže určitě jako taková relikvie by to byla, ale jako $1 billion by to určitě nebyl, jo. Nemyslím si, že by to mělo cenu kovu, jo. Máš sběratelský mince, které jednoznačně jako nemají cenu kovu. No, takže nemyslím si, měla by velkou cenu, jo, to asi jo, ale jako, já nevím, možná tak cenu kovu x3, x10, jo, určitě ne nic jako $1 billion, to je jako nesmysl. Takže tady vidíte, no, z roku 21. Takže na vaše zdraví a na zdraví hlavně americké ekonomice, aby nemuseli vymýšlet tady ty absurdní věci, protože co vy si tak představujete pod takým pojmem absurdní? Tak tohle já si představuju pod pojmem absurdní, jako tohle je fakt, tohle kdyby udělali, tak to bude speciální díl Bitcoinového kanálu, už nás celý stream bych tomu věnoval. No, to by tak zase sedlo do nějaké okurkovky, tak by bylo aspoň dobrý téma. No. Takže na zdraví americké ekonomice, ať nemusí tisknout a nemusí vymýšlet tady ty absurdní nesmysly. Tady píše Josef Vokněr. Všimni si, že v roce 2013 psali, že mají gigantický dluh 16 bilionů a dnes je 31, ano, takže jsou na dvojnásobku. No a furt to tak nějak funguje, že? Ach jo. Jo, jo, to by bylo... A když s tím zaplatíš v krámu, musí ti vrátit? No, to je vlastně na tom to nejabsurdnější, že ona se nikdy nedostane ani vlastně jako mezi lidi, protože to by se vytisknulo, vyrazilo čistě jako ten zástupnej jako asset, který by si do té rozvahy přidal ten Fed, takže ono by to nikdy neopustilo jako ty brány toho Fedu, jo. Takže to je celý vlastně taká fejková účetní operace, jo. A jako no, do jisté míry celý ten ekonomický systém současný je tak trošku takový fake, že jo, takže... Však dluhy jsou v pohodě, všichni je mají. No, hele, ono, dluh funguje, dokud funguje, pak až nefunguje, tak to je Venezuela, no. Takže ono, já si vlastně taky přeju, aby za mýho života to jako nějak fungovalo, aby jsme dál jako hráli tady tu hru, ale ono to jednou praskne, no, to jednou praskne i v té Americe, jako, to vidíte, jak to praská v těch jiných jako státech a samozřejmě ta ekonomika, nebo ta americká situace by byla nejhorší v tuhle chvíli, protože to pořád nejsilnější světová ekonomika. A ono to jako nějak funguje, že jo, no, ale jako prasárna to je, když se vymýšlí tyhle ty věci. No. No a tady v podstatě jenom ještě nějaký článek k tomu, že Bitcoin i na základě téhleté domluvy, nebo té dohody, vlastně se dotkl nějakých 28 tisíc, to bylo myslím někdy předevčírem, se dívám, že se zase blíží k 28, takže asi jako so far so good. Ono to souvisí prostě s tím, že pokud na těch trzích jako akciových je klid, tak to vesměs znamená i takový jako klid pro ten Bitcoin, protože kdyby tam byl nějaký strach a výplach, jako stahovali se ty peníze, tak kam by ti lidi utíkali? No asi by utíkali zase do toho dolaru, jo, protože by jako když nevíte, co bude, tak často se prostě kupuje ten dolar, no. Takže, ale zase, pokud by to bylo fakt jako špatný a prostě by mohl by zafungovat ten Bitcoin samozřejmě i jako nějaký antisystémový hedge, ale je to otázka. Takže vlastně jakýkoliv case je víceméně bullish case pro Bitcoin, ale jako obecně si myslím, že je výhodnější, když oni se teďka domluví, ve středu nebo ve čtvrtek to projde kongresem, odsouhlasí si to, pojedou to do dluhu, to znamená nový peníze, ty pojedou do akciového trhu a samozřejmě i do Bitcoinu, jo, takže pro nás dobře, jo. Jasně, ano, že to letělo nahoru i s těma akciema. No, to je víceméně všechno, co já jsem k tomu hlavnímu tématu chtěl říct, protože dál nemá smysl se v tom asi nějak moc jako rýpat, protože se k tomu taky chcete moc jako vykládat, jo, prostě měli nějaký strop, domluvili se už po několikáté, že ten strop navýší, tak ho navýšili, všechno v pohodě, už to jenom musí jako formálně projít a je to. Takže my, přátelé,
se tady dívám, ano, to jsem už taky vlastně zmiňoval, že tam neprošla ta daň na ten mining, takže dobře pro nás, takže nic, jako nic fatálního pro ten bitcoinový nebo kryptoprůmysl se tam neodsouhlasilo, takže asi dobrý. Jo, tohle jsem chtěl ještě říct, když jsme u té politiky, že je vlastně, no víte co, dáme si znělku. Tam nenajela celá, co? Já jsem to měl na špatné scéně. No, to nevadí. Jedna z těch prvních zpráv, co já jsem tady měl v tom svém programu je, že vlastně už je jak kdyby téma i pro ty prezidentský kandidáty právě jako Bitcoin. Jo? Že není to něco, co asi v tom programu bude viset jako hodně nahoře, ale vidíte, že vlastně tady, co se týče právě toho miningu a té daně, že se k tomu tady vyjadřuje Robert F. Kennedy Jr. To znamená, to je Kennedyho... To je syn nebo vnuk? Nebo... Hele, to je... Je to vnuk? Je to Kennedyho vnuk? Umřel. Ale myslím, že jsme to řešili s Honem na Discordu, jo? Prostě je to vnuk, jo. Takže Robert F. Kennedy, vnuk toho JFK, co ho střelili někde v Texasu, kde to bylo, v Austinu nebo v Dallasu. Synovec to je? Je to synovec, aha, dobře. Hele, hoši, to je jedno, prostě je to nějaký příbuzný, jo? Prostě... Dobře, je to synovec, ok, je to synovec JFK, prezident, který ho vlastně, který zemřel při tom atentátu, který byl v Texasu, nevím v kterém roce, v kterém to bylo roce, bylo to v Dallasu nebo v Austinu, si to bylo v Dallasu, no to není možná tak důležitý, prostě poměrně známý prezident, po kterým se mimochodem jmenuje i to slavné letiště v New Yorku, v roce 1963 ho zastřelili v Dallasu, dobře, děkuji. Takže jeho synovec teďka kandiduje nebo bude kandidovat na prezidenta, oni se totiž blíží vlastně jednak ty americké primárky, následně teda prezidentská volba bude někdy v listopadu 2024, to znamená cirka za rok a půl vlastně zase začínají americké volby, mezi tím samozřejmě projedou ty primárky, kdy jako ty jednotlivé strany vybírají toho svého kandidáta a právě Robert F. Kennedy je jako jeden z těch kandidátů a teď já nevím, na které, jestli on kandiduje asi za republikány, že? Ale k čemu já se chci dostat, je, že vidíte, že v jeho vyjádření na Twitteru prostě je to téma, jo? Jak říkám, není to nikde jako nahoře nějakého volebního programu, ale už je to téma, kryptoměny Bitcoin. A vlastně oba dva, jak ten Robert F. Kennedy, tak stejně tak Ron DeSantis, což je, myslím, guvernér floridský, je to tak, republikánský, prezidentský nominý z Floridy, jo, takže floridský guvernér, anebo senátor, myslím, že guvernér. Tak, prostě DeSantis taky bude kandidovat na prezidenta, a stejně tak ten Robert F. Kennedy, ten Kennedy je demokrat, dobře, ok, takže Kennedy je demokrat a DeSantis je republikán a oba dva to řeší, pro oba je to téma, jo. A vidíte, že ten Kennedy dokonce vcelku informovaně mluví o Bitcoinu tak, že je to prostě něco, na co ti lidi prostě mají jako právo, že není potřeba... Že ten návrh Bidenův na to uvalit na to tu 30% daň není dobrý nápad a že ano, Bitcoin spotřebuje energii, ale je to třeba tolik jako videohry a nikdo nechce ban na videohry, jo? Takže vidíte, jak kdyby ho někdo orangepilu nebo mu o tom minimálně něco řekl, takže jednak teda, hele, já o těch kandidátech nic nevím, upřímně řečeno, já znám jejich vyjádření k Bitcoinu, jinak jsem to nestudoval. Pokud chcete vědět něco o tom DeSantisovi, tak o tom měl, myslím, stream bratříček, Ondra Tesárek, ne můj bratr, jo, můj bratr nestreamuje. A myslím, že se o tom bavili a mám takový pocit, že z toho tak jako trošku vyplynulo, že ten DeSantis jako je v mnoha věcech jako dost mešuge, jo, ale nevím, nestudoval jsem to, nezajímám se o to, protože pro mě to bude možná tak zajímavý v okamžiku, kdy jako vypadnou reálně nějací kandidáti z těch primárek, jo. A Bůh ví, jestli to zase třeba za demokraty opět nebude stejně Biden, takže je otázka, jestli vůbec má smysl se zabývat těma dalšíma kandidátama. Co je ale určitě zajímavé, je, že i ten floridský guvernér
DeSantis vlastně podporuje Bitcoin a řekl, že je to jako součástí vašich jako osobních jako svobod nebo občanských svobod. You have every right to do Bitcoin. Máte všechny práva na to, jako cokoliv vlastně dělat s Bitcoinem. Jediný důvod, proč to lidi ve Washingtonu nemají rádi, je to, že to nedokážou ovládat, jo? Že to nekontrolují. A čili tady vidíte, že opakuju, je to nějaký téma a jednak oba dva jsou k tomu jako velmi pozitivní. Jo? A zase jsou k tomu pozitivní v době, jako před volbama startují svoje kampaně. Mimochodem ta DeSantisova kampaň byla nějaká, nebo ten start kampaně byl nějaký totální průser, protože to zahájil nebo udělal to v rámci Twitter Spaces na Twitteru. Byl to hrozný fail, nic tam nefungovalo, půl hodiny tam bylo jenom prostě ticho, nic se tam, prostě tam popadaly servery. Pak tam byl s Elonem Muskem a jedna z těch věcí, co Muskovi řekl, je, že Bitcoin umře, jestli Biden bude jako znovu zvolen. Jo? Což je samozřejmě nesmysl, je to jenom součástí nějaké předvolební rétoriky, takže ano, je potřeba říkat tady ty jako nějaký odvážný claimy, někde je to samozřejmě jako nesmysl. Jo? Prostě Bitcoin žije dál, i když tam je Biden teďka. Jo? Jakože ano, oni sem tam vymýšleli nějaký jako daně a tyhle ty věci. Ve výsledku ty těžaři by se stejně jenom zbalili a letěli to těžit někam do Paraguaje, jo, takže tak, no. Takže horší než jeden takovej jiný, který zahajoval kampaň v Metaverse, no. A dívej se, jak to pro něho krásně dopadlo, no. No a ten Kennedy vlastně jako podobný slova o tom, že vlastně jako nemá smysl jako nic zakazovat, co se týče jako Bitcoinu. Takže zajímavý, mimochodem, a to jsme si psali s Honem, nebo Honem mi k tomu psal nějaký info, co se týče toho Kennedyho, a ten Kennedy jako taky ve spoustě věcí je údajně jako mimo, že to jako není úplně nějaký jako super kandidát, čili opakuju, já o nich vím jenom to, že jejich vyjádření o Bitcoinu jsou vesměs pozitivní. Na druhou stranu zase jsou pozitivní teďka v rámci předvolební kampaně, protože podle mě, a to bude podle mě téma časem i u nás, a jako ve volbách, že oni už se uvědomují, že co se týče nějakých fanoušků kryptoměn Bitcoinu, už mluví docela jako velkému vzorku lidí, jo? Že ten voličský elaborát, jakože ne, to není elaborát, to je elektorát, a prostě těch lidí už je hodně, co jako faní Bitcoinu. A vy, když chcete jejich hlasy, tak jim musíte říkat jako to, co oni rádi slyší. Jo? To znamená, jinak, už je to téma, druhá věc je ale, jak to bude vypadat po těch volbách. Jo? Jako jaký zákony potom přijímáte, protože něco jiného se tvrdí před volbama a po volbách. To konec konců teďka vidíme u té současné vlády, kterou teda já jsem mimochodem volil, ale jako není to úplně podle mých představ, to jako je rozhodně pravda. Jo? Takže třeba to, že nebudou zvyšovat žádné daně, to prostě byl takovej slib neslib, že? To nějak cítíme. No. Takže ano, slibem nezarmoutíš, jo? Ano, tady píše Sergej Lavočkin, slibem nezarmoutíš, je to tak. Takže to by bylo tady k těm dvěma trulantům a pak už tady mám vesměs jenom takový jako zajímavosti. Narazil jsem na článek, protože teďka s manželkou řešili, jestli zasedáme nějaký, protože to ještě tak vychází, že bychom ještě než ona nastoupí do práce, takže bychom ještě zvládli možná v zimě zase nějaký trip. Tak jsme se dívali třeba i jako na to Bali, kam teda lítají trošku. Mám takový pocit, že tam lítají všichni. Jo. Mně se jako asi je to tam pěkný, ale mně se klasicky teďka nechce na Bali, protože tam prostě lítají úplně všichni. Jo. Já se tam prostě potkám prostě s Krištofem Stupkou nebo s Lindou Bartošovou, rozumíte, jo? Tady s těma influencerama, který samozřejmě jinak jako nikam nelítá. Protože to neekologicky, ale na Bali si sem tam jako odfrknou, ale ne, našel jsem spíš tady ten zajímavý článek, že v Bali se nesmí platit kryptoměnama, je to nezákonný, jo? Tak mě to jenom zaujalo, že některé právě ty země jdou spíš do toho, že jasně, přijeďte, plaťte jak chcete, hlavně nám dejte svoje peníze, což je podle mě jako skvělý přístup, jo? Prostě přitáhnete do té svojí země právě jako ty zahraniční peníze a ty investice. No ne úplně investice, ale prostě tam přistanou ti movití klienti, kteří tam prostě jako nechají ty prachy a vám může být ve výsledku jedno, jestli jsou to prostě dolary nebo bitcoiny. No a údajně teda na Bali je to nezákonný. Ono samozřejmě je otázka, musel by vás někdo prudit a jako řešit to, já si pamatuju, nebo nevím, jak je to třeba v tom Thajsku, jako s trávou, jako s marihuanou, jako co se týče, oni to nějakým způsobem jako legalizovali, ale já, no podívejte, prostě co jsme byli třeba v Aonangu, tak
Na té ulici, jako co 50 metrů, možná co 100 metrů, byl prostě jako coffee shop, kde prostě se normálně prodávali prostě palice, umotaný jointy, jo, úplně jako úplně normálně na ulici takhle prostě jste přišli a já nevím, já si nejsem úplně jistý, že je to tam legalizovaný až do této úrovně a že je tam... No prostě, ale žádný problém to nebyl, jo, jako tam, jako kdybyste tam to brko chtěli sehnat, jako v tom Thajsku, tak prostě normálně v těch turistických destinacích, normálně na pláži, prostě seženete jako ubalenýho jointa, úplně na pohodu, jo. A co se týče Bali, nebo té platby kryptoměnama, tak to jsem jako... V Thajsku nikde neviděl a pak mi někdo řekl, že to tam taky není legální, že to tam můžete kupovat, můžete to držet, ale nesmíte s tím platit. Prostě ten legal tender, no to ne legal tender, ale vy prostě můžete platit jenom tou místní měnou, možná i třeba jako nějakýma jinýma měnama typu jako dolar, ale každopádně na Bali je to tak, že můžete prostě platit jenom tou místní měnou a to je v jejich případě... Ta rupie, zřejmě, balíská rupie, tady píšou, a kdokoliv bude používat jinou formu měny, tak může skončit až na jeden rok ve vězení a ještě dostane pokutu 200 milionů rupií, to znamená nějakých 13 tisíc dolarů, takže asi 4 milionů korun. Otázka je, jestli by vás tam jako turistu naháněl kvůli tomu, že jste někdy platili bitcoinem, jo? Ale spíš je jiný problém, ty biznisy nebudou vyvěšovat QR kódy ve smyslu, jako tady zaplatíte Bitcoinem Lightningem, protože pokud je to nelegální, tak oni se to nelajznou. Takže já si myslím, že tam zaplatíte klidně Bitcoinem, takže se s někým domluvíte a jako prostě mu to pošlete, ale asi jako nikde oficiálně, že by jako vysela ta možnost, reklama, tady se platí Bitcoinem, toho se tam asi jako nedočkáte. Přitom vím, že třeba na Filipínách už je jeden nějaký malý ostrůvek, kde do toho někdo buší, do té adopce a tam je snad už jako 250 různých obchodů a míst, kde se Bitcoinem dá zaplatit, jo. Takže prostě máte ty místa, kde se o to vyloženě ty lidi jako snaží, evidentně mezi ně teda jako Bali nepatří, no, ale tak jako, můžete prodat Bitcoin a pak tam letět, ale jako, ano, jako bylo by příjemný takhle někam přijít a zaplatit třeba Lightningem kafe, jako, trošku to teďka zkoumám, protože si takhle někam poletíme, tak by se mi jako líbilo třeba i jako pro vás, nebo jako prostě na ten kanál udělat nějaký video, jdu, hele, tady prostě s dětskama, koupili jsme si tady dvě limonádky a platili jsme to Bitcoinem, bylo by to cool, ale pravda je, že po světě takových míst je pořád jako velmi málo. A je to indonéská rupie, ok, indonéská, jasně, Bali, Indonésie. Takže kdybyste měli nějaký tip na místo zajímavý, cestovatelský, kam může taková normální rodinka s dvěma dětma, v té době budou pořád tříletí zřejmě, tak kde třeba je to jako crypto friendly, ideálně bitcoin friendly a jako ano, úplně se neženu třeba ještě do Salvadoru, protože údajně teda teďka už je to jedna z nejbezpečnějších zemí po tom, co se tam zavedl ten bitcoin, tam zvedl ten turismus a tak dále a ty nějaký části jsou jako v pohodě, ale nevím, jestli se mi tam jako s dvěma malejma dětma chce, co se týče jako bezpečnosti, takže budu rád za nějaký doporučení třeba dole v komentářích, no. Boracay je na Filipínách, hele, to je ten ostrov, že jo? To je to místo, kde se dá platit tím bitcoinem. No manželka mi teďka ještě říkala něco o Malajzii, že jsme letěli do Malajzie. Tam je z ní taky zajímavý v celku. Roatán, no. Hele, tak na Roatánu, že jo, tam máme známýho. To bych s Duškým něco mohl domluvit. Já jsem to manželce ukazoval a jí se to moc jako, ne že nelíbilo, ale říkala, že ten ostrov je hrozně malej, že jako co by jsme tam, no nevím, takže asi je to tam, jako že to, ten Roatán má nějakých 80 km na délku, jo, to přejedete prostě za hodinu autem, jo, takže nevím, ale podívám se na to ještě, no. A pravda je, že jako bych to s Duškem nějak domluvil a Bitcoin se tam přijímá na každém rohu, protože je tam Dušky a Dušky se rozhodl, že to bude kompletně jako oranžový ostrov, orange pilnutej. No uvidíme se příští týden v Praze na BTC Prah, tak já se ho zeptám. No. Na Roatán potápět se a besedovat s Duškym. To by bylo taky dobrý video z Roatánu. No. Tak, na zdraví. Tak na letní dovolenou, ideálně v zimě. Brno, to je taky celkem exotika, to je pravda. Jo, dobře. Další věc, jestli je to teda odcházející. Jak se překládá FED? Jakože nesmysl, jako, jak se to překládá? FED, jako podvod?
Výstřelek, aha, ok, výstřelek. Jestli je to odcházející jako výstřelek Bitcoin Ordinals a ty inscriptions, zatím to nevypadá, jakože já jsem říkal, že to odezní, že je to v nějakých vlnách, jo. A když jsme byli v Liberci, tak přišli kluci, když jsme jeli domů, tak mě tak plácali po zádech a říkali, měl jsi pravdu, už je to v pohodě, to byly poplatky někde kolem 20-30 satoshi za byte, tak jsem si říkal, mám pravdu, už je to v pohodě, ale jako úplně to pravda není, protože dívám se, poplatky jsou teďka zase kolem 100 satoshi za V-byte, jo. Vím, že přes den to bývá tak kolem 50, jo, takže jako není to taková katastrofa, ale jako není to úplně žádná hitparáda, kolik je tam těch transakcí. 300 tisíc zaseklých transakcí v mempoolu, jo. Je to furt blbý, ale myslím si, že se to jako vyčistí, ale jako když jsme odjížděli z toho Liberce, tak myslím, že ty poplatky byly tak 20-30 satoshi. Tak jsme si říkali, jo, dobrý, prostě hotovo. Evidentně ta vlna prostě úplně ještě neskončila. Tady právě ten článek je o tom, že to hitnulo vlastně jako novej rekord, nebo novej jako milestone a to, a nebo dokonce navíc jako, že nějací podporovatelé ještě o tom říkají, že to je jako katalyzátor adopce, což já si rozhodně nemyslím, jo. Protože vy, když nevíte, co, jako jak funguje Bitcoin a jak se s ním pracuje, tak neumíte pracovat s Ordinals, jo. Hoši, jako já umím pracovat s Bitcoinem nějak, jako neříkám, že nejsou lepší lidi, kteří to zvládají líp, jako kteří znají ten Lightning prostě daleko, daleko líp. Já jsem schopen prostě poslat transakci, zaplatit, LNURL, jo, takový jako řekl bych takový normální věci, ale jako já neumím si udělat nebo koupit Bitcoin jako inscription, mě to nezajímá, jo? Abych musel teda někam něco aktivně dělat, ale nemyslím si, že by to bylo tak jednoduchý, že by to jako byl nějaký katalyzátor adopce, aspoň ne v tuhle chvíli, jo? Ani si nemyslím, že se to stane. Jakože údajně teda už je tam vlastně jak kdyby vymintovaných nebo zapsaných, jako inscriptovaných těch 9 milionů těch inscriptions, což je třikrát víc, než tam bylo 1. května, 1. máje. Dobrý, ale tak jako já to spíš považuji za takovou inflaci obrázků na bitcoinovém blockchainu, jinak to pro mě jako nic moc neznamená, jo. A dokonce i Saylor říkal to v PBD podcastu, že je to jako katalyzátor, že je dobrý, že to jako vyhnalo ty transakční poplatky, nebo není, že je to dobře, ale prostě to vyhnalo to transakční poplatky, já to spíš považuji za takový test pro Bitcoin, jako co s tím do budoucna, a že je to jako katalyzátor, no jako nemyslím si. Takže za mě stále ne, jenom jsem tady jako viděl ještě zajímavou vizi, už nad tím někdo spustil nějaký dokonce dolarovej stablecoin, který se jmenuje Stably, byl teda založený už v roce 2019, a akorát je to dost podivný, protože používá to teda ten Ordinals protokol, ale ve skutečnosti jsou to zase ty BRC20 tokeny. Ale přijde mi to spíš jak nějaký buď scam, nebo hodně divný humor. A ano, je to BRC20 stablecoin, ale je celkový vydaný jako supply, ta nabídka je 69,420 bilionů. Což je nesmysl, že tady píšou, protože to je víc než dvojnásobek amerického dluhu, jo? Ještě samozřejmě 69,420, jo? Takže cítíme ten mým potenciál tady, jo? Takže z toho si někdo dělá evidentně srandu, protože jo, rozhodně nemohli vydat 69 bilionů, protože to rozhodně nedrží. A navíc té rezervní jejich volece je $220. Takže vůbec nevím, co si o tom mám myslet, asi je to spíš jako nějaká meme záležitost, ale to Stably nějak jako normálně formálně funguje ve Spojených státech, jo. Takže nevím, jestli jenom to vydání těch BRC20 tokenů je nějaký humor, ale opakuju, prostě total supply 69 bilionů v rezervní volece $220, no, tak to mi nevychází. To je úplně na důvěryhodnosti inscriptions a BRC20 jako pro mě teda nepřidává, jo. No, a pak už tady mám ještě takový jako vtipnosti v podstatě, jednak nevím, proč Decrypt se zrovna věnuje téhleté věci, ale trošku jako mi to nahrává na jako jednu věc, a to, že
jaký jsou vlastně environmentální dopady těch generative AI tools, jakože obecně té umělé inteligence. To je poměrně docela jako zajímavý téma, protože jsem někde vlastně četl, že vy, když něco hledáte Googlem, tak se samozřejmě taky spálí nějaká energie, protože vy někde to napíšete, to se musí nějak zpracovat, jo, tam nějaký procesorový čas a diskový čas a musí se to najít a v databázi a tak dále. Takže ono to vaše hledání na Googlu jako něco stojí. A vlastně to jako neekologicky, že jo, protože teoreticky všechno, co jako to lidský konání obecně jako neekologicky, nebo jak to. Prostě spálí se nějaký zdroje, jo, tím vaším hledáním. A Google musí provozovat nějaký centra, jo, prostě já bych to všechno zdanil, zakázal, aby se to nepálilo, rozumíte. Jenže, teď když si lidi hrajou s AI a ptají se té umělé inteligence, nebo dokonce tu umělou inteligenci nechají jako vytvářet třeba nějaký obrázek, tak se samozřejmě pálí té energie daleko víc. Mám takový pocit, že jsem někde četl, a to jsou jako skutečně tenfolds, nebo je to stokrát víc klidně, jo, to je spálené energie. Když vy řeknete prostě, typicky můj dotaz někdy před 14 dnama, Myčka mi napsala, E04, což je nějaká chyba, jo, špatného přívodu vody. Tak a mně se nechtělo, já jsem si říkal, zeptám se umělé inteligence, ukážu to manželce, jak skvěle to funguje. Otevřel jsem Bing na telefonu a napsal jsem do něho prostě, jako, Myčka Siemens mi píše chybu E04, co to znamená. A hned mi to vyplivl a bylo to rychlejší, než kdybych to googlil, protože kdybych to googlil, tak se dostanu do nějaký takový ty pofidérní diskuzní fóra Siemensu a technická podpora, musel bych tam proklikávat nějaký PDFka nebo ty diskuze a hledat, co to znamená, jo. A musím teda uznat, že mi to usnadnilo nějaký, nebo respektive zkrátilo ten čas, bylo to efektivní, prostě během 10 vteřin, možná 5, ten Bing vyplivl odpověď, že mimochodem používám Bing schválně, je na iPhoneu, protože má dobře udělanou tu apku a má vlastně, přes ten Bing máte přístup k té nejlepší verzi, to je GPT-4, pokud vím, a je to připojené na internet, jo. Nepracujete s tou starou databází, je to připojené do internetu, je to zadarmo. Jenom se někde vyklikáte, že chcete do pořadníku a teď už to schvalují, myslím hned. Takže jsem se Binga zeptal, Bing mi to řekl, ale k čemu se chci dostat je, mimochodem naše děcka si myslí, že když to píšu do toho Bingu, že je to ten zajíček, nebo králíček Bing, jo, jim pořád nemůžu vysvětlit, že je to někdo jiný, tak jsem už přistoupil na to, že to je jako, že tam je vevnitř v tom telefonu schovaný ten králíček Bing, který zdá na všechno odpověď. A děcka mi to celku jako věří, akorát jim mrzí, že tam jako není nakreslený, že jo. No, a on mi to vyplivl, ale co tím chci říct je, bylo to rychlejší, efektivnější, ale rozhodně se tím spálilo jako víc zdrojů, že jo, někde nějaké elektřiny, strojového času a tak dále. A já se tedy ptám, jestli to nezakážeme, že jo, protože je to neekologicky. Čili já chci jenom říct jako takový argument, tady když čtete ten článek, jaký je jako ten dopad na prostředí, to, co se týče těch jako AI věcí, tak je, jak potřeba se jako nad tím zamyslet, že to samozřejmě má jako dopad kvůli té spotřebě energie a tak. A já jsem to jenom prolítl ten článek. Mně jde o to, že když vám někdo řekne, já bych ten tvůj Bitcoin zakázal, protože to pálí proud, tak vy můžete říct, já bych zakázal umělou inteligenci, protože to pálí proud. Jo. Proč si to nemůžeš najít na Google? Když to dáš na Google, musíš trošku pogooglit, ale jo, prostě nepálí se tolik elektřiny. Nepoužívejte tu umělou inteligenci, to spotřebovává strašně moc proudu. Jenom se chci samozřejmě dostat k tomu, že lidský rozvoj vždycky povede k tomu, že budeme používat prostě nějaký zdroje, naučíme se samozřejmě používat efektivní, začneme využívat obnovitelný zdroje a tak dále a tak dále. Takže je tam jako, je to podle mě jako dobrý protiargument, když vám někdo řekne, že Bitcoin žere nějakou elektřinu, vy mu řeknete ano, ale má to jako samozřejmě spoustu benefitů, stejně jako má benefity umělá inteligence a taky to spálí víc proudu, daleko víc proudu, než vyhledávání na Google. Martin Taneček, ahoj, omlouvám se za pozdní příchod, všechno v pořádku, Martine, je to, někdy se to tak stane. Názor na 00 token, OO token, to je vážně myšlená otázka na maximalistickém kanále. Jestli je to samozřejmě token, který zastupuje nebo je backovaný dvojnulkou moukou, tak to já v tom jednoznačně vidím velkou budoucnost, protože si budu moct nakoupit ty OO tokeny a na základě potom nich budu moct mintovat NFT pizzu. Jo? Takže dvojnulkový tokeny rozhodně brát, přes humor, jo. Miguel Hroňajs, jo, se na to ptá. Migeli, jsi tady asi novej, ale já jsem poměrně velký hater všech různých jako tokenů a NFTček, takže tady možná nejsi úplně na dobré adrese. Nebo takhle, na adrese jsi správně, akorát tebe musí být od maximalistu. No. Dneska jsem viděl, člověče,
video, týpek ukazoval, jak se dělá ta pravá neapolská pizza. To je věda. Tam měl nějakého týpka, Itala, nebo byl to Ital, nebo to byl americký Ital? No mluvil, jako mluvil s poměrně jako silným italským přízvukem a ten si s tím tak hrál, měl tam takovou pec na to, jo. A ještě na to používal nějakou speciální mouku, nějakou jako italskou, no takovou, jakože má hodně proteinu a no hrozná věda, že ta neapolská musí být jako tenká, ale musí mít jako takový ty vysoký, nafouknutý okraje, no. Musíme jít to, musíme jít do Neapole, aby jsme to vyzkoušeli všichni. Názor na ARK versus LN, New Layer 2 proposal ARK by Burak, Limitations of the Lightning Network, a, netuším, nic o tom nevím. Já vím, že těch implementací Lightningu je víc, ale to je tak asi všechno, to je tak asi všechno, co se dá dělat s krevetama, no, ne, to je všechno, co vím o tom já, jo, prosím vás, ptejte se, musíte jít na BTC Prague, chytit si tam Gordyho a zeptat se Gordyho, jak to je, tomuhle já už nerozumím, jo, a nebo samozřejmě Michala Nováka, nevím, jestli o tom něco píše v té své knížce, já jsem knížku už držel v rukách v Liberci, ale v obchodě ji ještě nemám, takže tam, nevím, jestli to tam rozebírá ty implementace. Pizza Lolo, pizzař, můj švára je italský Pizza Lolo, Pizza Lolo, to bylo vtipné, jsme si volali s těma týpkama ohledně toho našeho panelu, a tak jak to moderuje ten Ital. Jakub, so if it's possible, can you tell you something about you, what is the reason why you started the channel, to se tak dobře poslouchá, tam hrozně rád ten italský přízvuk, zvlášť ten ho máte jako fakt jako silnej, já jsem kdysi dělal v IBM, a jako na stáži a měl jsem italského šéfa Fabia a Fabio říkal, Jakub, is possible, can you pick up the phone and call to the Windows department, it's something going wrong here. Tak to, a na tom Windows departmentu dělal Prasenit Paták, to byl můj oblíbený jako kontakt. Prasenit byl samozřejmě int, takže ten to mluvil, hello Jakub, what's the problem? Takže to bylo jako určitě zábavný, takový to multikulturní prostředí v IBM bylo fakt jako, to byla prdel, no. A celý to italský oddělení, já jsem seděl na italském oddělení, my jsme tam řešili nějaký jako italský klienty a vždycky jako po obědě se tam začali vařit kávy, jo. To na žádném jiném oddělení nebylo, že oni si všichni chodili dělat do kuchyňky, oni měli ty moka konvičky a v těch moka konvičkách si dělali to kafičko a všichni si ho donesli, pak se mi začali ptát, jestli si dám vždycky taky, tak už potom dělali pro všechny, to bylo peckovní, doporučuju dělat s Italama, protože tam na tom oddělení je nejlepší kafe. Jak mluvil ten int, říkal vždycky. Já si myslím, že ty Italy umím líp, to je fakt zábavný. Jako by spôsobil, can you pick up the phone? oni mají ten akcent na té poslední nebo předposlední slabice, tak to je vlastně jako strašně zvláštní, jako celá ta melodika toho, jo, ta melodie toho vyjadřování je prostě pro takového běžného Slovana dost jako podivná, no. No přijďte na BTC Prague na ten panel, to bude sranda, on to bude moderovat, takže... Can you tell you something, what's going on in the Czech Republic? Tak, ještě tady mám nějaký nový zprávy, ještě nějaký novinky. Pizza Lolo. Ano, takže začaly se šířit takové... Začaly se šířit takové zvěsti o tom, jestli GTAčko 6 nebude tak trošku jako kryptohra, že by to jako běželo taky na blockchainu, byly tam nějaký tokeníky a tak. A že se objevily nějaký jako drby o tom, že by tam skutečně byl nějaký princip jako play to earn a tak dále. Já jsem teda velmi skeptický, myslím, že tam nic takového nebude, jo. Že objevily se teda nějaký drby o tom, že v GTAčku by byl nějaký jako blockchainový princip, že by tam měla být nějaká vlastní kryptoměna vnitřní té hry a že se tyhle ty věci se objevily mimochodem už v roce 2021. Myslím, že jsem to už tady komentoval taky. Je teda nutno říct, že se to objevilo ve Forbes, v indickém Forbesu, jo? Což bude možná ještě kvalitnější Forbes, než máme my tady. Každopádně oni to pustili jako nějaký fakt jako drb a z toho, co se píše tady v tom článku, vlastně
to spíš vypadá, že v té hře si z toho sami budou dělat srandu. Jo? Že jsou možná nějaké indicie o tom, že ti samotní vývojáři to moc jako rádi nemají a že si z toho naopak jako budou v té hře dělat prdel. Jo? Takže já bych na to úplně jako nesázel. A hlavně k tomu není žádná veřejná informace, kdyby ten Rockstar řekl, že ano, budou tam nějaký NFTčka. Přitom Rockstar je sám minulej listopad zařízl, protože nějaký fanoušek udělal nějakou svou nějakou, myslím, modifikaci, nebo prostě pustil nějaký NFTčka, myslím, do toho GTA, do té pětky, jako do toho onlineu, a, nebo do nějakého modu, a oni mu to zařízli, jo. Takže, jako jasně, můžete říct, no, zařízli to, protože to chystají sami, nevím, jako, myslím si, že ne, protože většina těch áčkových studií na ničem, jako, mají k tomu spíš odpor, protože k tomu mají odpor hráči. Hráči to jako vůbec nechtějí, nevyhledávají, nic to pro ně neřeší, takže there's little to no evidence whatsoever supporting any of these claims, takže nemáme vlastně vůbec nic, co by to jako potvrzovalo. Takže tady ten článek je celý spíš jako založený na tom drbu, co teda pustil Forbes Indie. Já si myslím, že v GTAčku 6, že to žádný blockchainový prvky mít nebude, že žádná takováhle hra velká, takovýhle titul se nepustí do žádného takovéhohle risku, jo, takže nemyslím si. No a poslední věc, co tady dneska mám, jsem to dneska projel teda docela rychle, a tak aspoň jednou to nemusím jako nějak na závěr hnat, aspoň si pak přečteme v klidu ještě donaty a třeba pokecáme, ale toto mě dneska pobavilo. Decentraland, můj oblíbený metaverse, který se neustále pachtí někde prostě v grafice z roku 2000, jo? To vypadá pořád tak otřesně, jako ono to vypadalo hrozně už v tom roce 17, jo. Tak teď se rozhodli, že udělají v rámci toho metaverzu jako svou verzi jako Pride, jo? Jak má LGBT komunita prostě ten Pride festival, jako ten takovej ten, on to bývá, myslím, už dneska víceméně celý ten měsíc té hrdosti, nic proti tomu, mně je to vcelku jedno, ale přijde mně, jako nemůžu se ubránit tomu, že v rámci jako oslav té diverzity a globální LGBTQY A+, tyjo, co tam přidávají písmenka, já už pak nevím, co to znamená, jo. Ale, že v rámci té diverzity a té globální LGBTQIA+ komunity se jako rozhodli, že se to bude oslovat i v metaverzu. Což mně přijde jako takový, jako že my už nevíme ty vole vůbec co by a potřebujeme mít asi aspoň nějak zajímavý, takže prostě uděláme si Pride v rámci jako našeho metaverzu. Takže pojďme se na to podívat, je to poměrně bizarní podívaná, nebo no posuďte sami, jo, já zastavím muziku. A pojďme tady na tu srandu. Pride festival v metaverzu. To jsem nevěděl, že jsme potřebovali, ale zjevně jo, no. Metaverse Pride. Berte to dneska jako takovej crypto bizarre life, jo? Takže prostě it is what it is. Ano, přátelé, je to tak, mají nohy, ale to je samozřejmě tím, že tohle není ten metaverse, jakože ten, co má Mark Zuckerberg, tohle je Decentraland, ten startoval už v roce 17, takže ti měli nohy od začátku. Zbytek je pořád samozřejmě a naprosto otřesnej, nemyslím si, že by to spravili Pridem, jo? Jako dobrý, jo, ale, nebo dobrý, no, proč byste tam chodili? Jakože já chápu prostě ty Pride průvody, že tam jdete, že je to sranda, prostě, jo, ale proč byste chodili do toho metaverzu, co tam jako budete dělat, co budete, jako co? Jakože to vypadá, navíc to vypadá úplně otřesně. Ježiši. Yeah.
And I don't want to live on this planet anymore. Hele, no, hele, doufám, že z toho zítra něco udělá, něco jako bitcoinový maximalista je homofob, jo? Doufám, že nic takového, o tom to není. Já se bavím o tom, že celá ta věc, jako že se snaží zpropagovat ten Decentraland tím, že tam udělají Pride, je prostě bizár. To jistě, to mi nikdo nevymluví. Prostě je, ach jo. A ještě se zaštiťuju takovýma těma věcma jako Love has no labels. Jako jo, a co to má společného s tím shitovým produktem, co ten Decentraland je? To je hrozný úplně, jo. A doteďka to někdo vytahuje, jako že podívejte se na úspěch těch metaverzů, žádný úspěch metaverzů jako není. Jako představte si, dobře, tak se tam jako vyskytnete na tom Prideu a jako co? Jako co tam jako budete ve virtuální realitě doma jako tancovat a to můžete jít na ten Pride, ne? Jesus. Ach jo. Tady vidím, velký špatný, ne, tady vidím, Tiger, platí stále závod, kdo bude dřív na 100k, jestli Bitcoin nebo tvůj channel? No, to je zajímavý, že? Jednu chvilku to vypadalo, že to jednoznačně jako, že mě porazí ten Bitcoin, teď už to tolik třeba tak nevypadá, i když jako, hele, teďka to vidíte, že... Tady ještě se ptá ten Miguel můj názor na zlato. Zlato mám, jako, já o tom pak něco řeknu, jo? Ale těch 100k, no teďka hoši, je ono, ten Bitcoin na tom není špatně, ta cena si myslím, že je v pohodě. 27800, jako myslím, že je docela pěkný, ale ona je to hlavně teďka pro všechny strašná nuda, jako nic se neděje, jo. Já chápu, že ten dnešní, že to dnešní téma není jako nějak úplně jako super záživný, je tady nějakých 900 lidí, tak to je to slušný, ale řekněme si upřímně, že to bývalo jako víc, že tady bývalo třeba 2000 lidí na stream, kde jsem sám s hostama taky jako různě, podle hosta samozřejmě taky, podle toho, kdo je jako jak třeba známej a tak. Ale já se tady dívám do studia, jako do YouTube studia na analýzu a tipněte si, kolik mě přibylo odběratelů za poslední měsíc, jo? Já tady vždycky vidím statistiku za 28 dní. Tak si tipněte, napište do chatu, kolik přibylo odběratelů za posledních 28 dní, čili za poslední měsíc. No to už nespodstřelujete, kluci, jo, jakože. Ne, ale nejste daleko, tady to někdo trefil přesně, kdo to byl, 42 tady někdo psal, byl, tak máš u mě pivo, protože je to 42, což je samozřejmě odpověď na tu zásadní otázku, jo. Jak je to v tom stopařově průvodci? Otázka na... otázka stran vesmíru a vůbec. Jak je ta otázka? Já nejsem takový znalec, jo, toho filmu, já nejsem znalec ničeho, ale... Života vesmíru a vůbec, jo. Takže přesně tak, je to takže odpověď na tuto otázku a na tu otázku, co jsem položil já. Je to 42, no. Za posledních 28 dní přibylo 42 kusů lidí, jo, což je... absolutně tristní. Jo. Teď je otázka. Vždycky lidi říkají, no jo, Kicome, ale ty už neděláš tak kvalitní content. A já říkám, je to možný, to jako to musíte posoudit vy, to jako já nevím, teď jsem udělal jsem security budget, ten byl docela jako, to video bylo poměrně náročný i jako na produkci, čeká mě ještě druhá půlka, kterou stihnu zřejmě až po BTC Prague, protože tento jednu už to asi jako fakt nedám. A pak bude BTC Prague a pak jsou jako, ale pak po té BTC Prague bych to udělal, jako v červnu to bude, jo, a to chci mít taky ze stolu, protože bude prostě druhý díl. Takže to si myslím, že bylo kvalitní video, ale prostě vždycky se bavme o tom, jo. Dobře, připouštím, nemusí to už být tak kvalitní a zábavný jako na začátku, chápu, dobře, respektuju, ale tady standardně během bull marketu, a byl to samozřejmě jednoznačně tím bull marketem, kdy tady přibývali tisíce lidí měsíčně, a nikdo mě nevymluví, že to samozřejmě bylo tou rostoucí cenou toho Bitcoinu. Opakuju, že březen 2021 tady přibylo 11 000 lidí. A podívejte se na graf Bitcoinu, čím to asi bylo? Čím to asi bylo, že tady přiskočilo tolik lidí? Jakože, že bych v tom březnu produkoval tak kvalitní content, to jako pro mě zrovna ten březen si pamatuju, že to byl takový fičák, že se toho dělalo tolik, jakože já jsem spíš měl hlavu úplně v pejru a nemyslím si, že by ten content zrovna v té době byl nějaký super kvalitní, jo. Já uznávám, že jako, co se týče té kvality té tvorby, tak jedny z nejkvalitnějších věcí jsou ty fundamentální videa,
A to taky přiskakovali, to znamená ta první série, jo, prostě ten úvod do Bitcoinu, a to jsem dělal ten celý rok 19 v podstatě. A to taky tak vlažně naskakovalo. Já mám video, jak slavím 3000 odběratelů někdy po půl roce, jo? Takže to jelo pomaličku. To není jako zase se nebyl tak známý jako na tom YouTubeku a tak, takže to je jako taky druhá věc. Ale je to tou cenou, jako mě nikdo nevymluví, cena je nejlepší marketing Bitcoinu, jo. I když to spadne. Ono, i když to spadne, mě naskáčou nějací noví odběratelé, protože, hele, spadlo to, jo, tak se podívám, co to je, něco nakoupím, nebo jo, prostě vidím to teda i, že třeba lidi, co, že se třeba víc nakupuje na Anycoinu, to vím i od kluků, že jo, i když je dip dolů, tak se to využívá, jako je to nákupní příležitost pro ty lidi. Takže já bych řekl, že jak pro tu směnárnu, nebo směnárny obecně, tak pro toho youtubera, jako jsem já, je vlastně nejhorší to období, když je to flat, jo, když ten Bitcoin nedělá nic. A já to, je to vidět na těch views, jo. Udělám CoinEspresso, v roce 21 na začátku to CoinEspresso mělo třeba 55 000 zhlídnutí, teď má tak 20, jo, prostě, a je to jednoznačně tím bear marketem, jo. Jakože, ano, neříkám, mohl jsem se zhoršit, nemusí to být už tak zábavný, omrzel jsem se, okoukal, to je jasný, to já to všechno respektuju, ale já jsem se vždycky vezl na úspěchu jako Bitcoinu, co se týče jako jeho nějakého cenového zhodnocení, to tak prostě je, jo. Takže ono, ano, vracím se k té otázce, co bude dřív, jestli 100 000 dolarů za Bitcoin nebo 100 000 odběratelů tady, hele, a klidně si najde Lightning, to není možný, a si tady zkusím donator jenom, si to jede, měl by, ale to všechno fungovalo. Jestli bude Bitcoin za 100 nebo já budu mít 100, teoreticky pořád je podle mě možný obojí. Že to nutně, já sice už mám skoro 90 000 odběratelů, tak jsem jako opticky blíž, ale on jako ten Bitcoin kolikrát, když se rozhodne, tak jako může jít docela rychle. A než se ti lidi jako zpamatujou a naskáčou na Bitcoinový kanál jako odběratelé, tak jako nedivil bych se, kdyby nakonec ten Bitcoin byl první na 100 tisících. Ale upřímně v tuhle chvíli, a nechci si moc věřit, spíš si myslím, že to bude ten Bitcoinový kanál, protože pokud to chytne nějaký švunk, ten Bitcoin, a půjde z 30 na 40, 50, 60, tak ten zájem se nějakým způsobem jako znovu se to jako hypne a ti lidi přijdou a zřejmě jich asi stihne přijít 10 000 dřív, než to hytne ten Bitcoin jako na těch 100 000, jo. Takže nevím, jo, ještě tako dost času. Si myslím, že ten pravý bull market, pokud se to bude chovat tak, jak předtím, a zase nerad bych extrapoloval, ale všichni tam ten čtyřletý, hele, i v Satoshi Lab se s tím čtyřletým cyklem do jisté míry jako počítá, jo, takže i oni to sledujou takhle, jako ještě pan Uherik o tom tady mluvil, takže i já to do jisté míry vyhlížím, takže ta pravá sranda začne v podstatě až příští rok, ale může to být samozřejmě jinak, může možná podzim tady sedět a čumět na to, že je to za 50 nebo naopak za 10, takže člověk nikdy neví. Ale v tuhle chvíli typuju spíš Bitcoinový kanál, protože říkám, jestli se to rozjede ta cena, tak naskáčou ti subs asi dřív, než tam ten Bitcoin jako se dostane na těch 100 000. Ale jako možný je obojí, pořád si myslím, že možný je obojí. Plaketka od YouTube bude nebo už zrušili? Hele, pořád to dávají. Jako doufám, že to vydrží dávat, že to ještě vydrží. Jako fakt bych si to jako ten achievement tady jako představoval na té poličce. Jako je to, přiznám se, je to skutečně něco, co bych si přál. Možná je to povrchní nebo to, ale jako lidi mají rádi tady ty, jo, tady ty rituální věci, jakože fakt vám přijde, jo, ta fyzická věc. Já skutečně nejsem fanoušek žádných NFT badgeů a kokotin. Já chci do prdele prostě tu věc prostě z toho železa nebo z čeho to je, vlastně není ani z kovu možná, jo, a to je jedno, ale rozumíte, jako bude to zhmotněnej ten úspěch, že to těch jako 100 000 dalo, tak musíme vydržet a zabrat ještě, no. Jen si tu plaketku užij, no, mulaté, to bych hrozně rád, akorát tady žádná ještě není, no, a dám si s váma ještě jedno pivko. Musím tady pivko, a hlavně nezapomeňte, že další pivka budeme tady dávat ve čtvrtek ještě s patronama. Je to z plastu, ok, a vypadá to pěkně. Asi je to pěkně nalakovaný, tak to. Hele, předpokládám, že ten Lightning docela funguje.
Ještě přečtem, ježišmar, já jsem si ty piva smíchal, jsem tam měl ještě to původní, já jsem debil. Vzniklo vynikající pivní kive. Pivní kive, a tady jsem si polil stůl hlavně. Takže já jsem dvojnásobnej debil. Tak, výborně. Jdeme na ty donaty. Kde jsem to skončil? Moment, to tady je fakt, jo, enologii jsem četl, jo. Alza Refundace, opět, také vydáváme dluhopisy, máte předplaceno 500. Jo. Nechápu. Jo, tyhle dluhopisy, ano. Dobře. Mr. Fukiato, dá se nějak z Bitlify poslat saty aj na on-chain? Lebo čo pozerám, to jde iba na PN. Hele, dá se nějak z Bitlify poslat saty aj na on-chain. Můžeš to udělat tak, že půjdeš na fixed float? Ukážu. Hele, takhle to vypadá. Fixed float, jo? Fixedfloat.com, já to tady nakopíruju. A teď já si řeknu, chci poslat Bitcoin, ale chci poslat, počkej, teď ten Lightning. Ježiš, mě dali pryč, nebo co? Tady Bitcoin Lightning a tady chci klasický Bitcoin a tady dám adresu, jako bych tam dal teďka. No prostě tady dám nějakou adresu a až ji tam dám, tak dám exchange now. A řeknu třeba, že budu chtít poslat zřejmě málo, třeba 0,01, třeba milion satoshi. A tady vidím, že mi potom na on-chain přijde jako o něco méně satoshi, samozřejmě, tam je nějaký poplatek za tu směnu. Tady dám adresu, kam chci, aby to přišlo a dám exchange now a on mi udělá lightningovou fakturu, kam já to zaplatím, on si to smění na pozadí a pošle to na ten on-chain. Jo? Takže jedině takhle. Pokud vím, tak přímo z Bitlify on-chain platba poslat nejde. Teoreticky jde to udělat takhle na Anycoinu, kdy na Anycoinu, do Anycoinu si můžete poslat přes Lightning a v rámci toho bitcoinového účtu pak dáte vybrat na klasickou peněženku. Lepší je použít burzu, například Kraken, je to skoro zadarmo. Jo, Kubo, souhlasím, nebo respektive dá se to udělat právě přes ten Anycoin, kde oni vůbec neřeší, jestli jsou to takový satoshi nebo makový satoshi. Je to vlastně bez poplatku, takže vy to tam pošlete, ono se vám to objeví na bitcoinovém účtu a pak si to dáte prostě odeslat, kdy standardní poplatek na Anycoinu je 5000 satoshi, takže to je kolik teďka? Málo. 20? Něco takového. Mahy, jednou vynechám stream a tady se málem leje olej do blesku. Kdože to přišel s touto skvělou inovativní a jednoduše geniální myšlenkou? Koncesionář, poplatek i za minule. Děkuju, Mahy, ale ještě jsme nic nelili. Olej je koupený, já pořád zvažuju, jestli to udělám nebo ne, protože mi to přijde jako poměrně nevratný proces, protože už to nikdy nevyčistím, tu karafu, ale já si to tam naliju. Uvidíme ještě, každopádně, že tam nalitý není. Jo, nějak tak, myslím, že to svítí vlastně docela pěkně, pořád přemýšlím, jestli to tam lít nebo nelít. Olej je koupený, zase mi někdo řekl, že jsem si koupil špatný, ty vole, no to je jedno, ale olej tam ještě není. Tyl poslal 5555 satoshi, zdravíme Kicome z Valmezu s manželkou z Gauča, tak já vás zdravím do Valmezu, čau, na Gauč. Jan Dvořák, složenka, dobře, děkuji za 50 korun. Ze studánky přišla stovka. Ahoj, Kicome, mohl by si prosím přečíst tenhle vzkaz? Milý můj manželi, přeji ti k tvým narozeninám, ať si pořád tak skvělý strážce majetku, jako je tvé jméno, a já budu strážit nás, ať jsme spolu pořád šťastní. Tak jsem ho přečetl, tak. Všechno nejlepší, manželi. A já děkuju za stovku. Kdybyste chtěli zahrát třeba nějakou písničku na přání, tak ta je za 200 korun. Ne, nic neposílejte, v klidu. Atelier Moda Architekti, $12, příspěvek na vysílání plus test Lightningu, děkuju. MD posílá 10 000 satoshi,
Pedro posílá, Pedro S63 posílá aloha, aloha, děkuju. Detore posílá 50 korun. Mantokrén, zajímavý. Mantokrén posílá koncesionářský poplatek, to vás dobře naučil ten Ondra Tesárek, bratříček, ty koncesionářský poplatky. Správně, správně. Bobek posílá na nových odběratelů 5000 satoshi. No, kdyby tak šli koupit, já nechci kupovat, to jsou nějaký služby, že vám nahrnou odběratele jako za peníze, ale to jako bych neudělal nikdy, protože to by nebylo čestný, jo? Jako já bych neměl pocit potom z toho, až přijde ta plaketa, že jsem si to nakoupil. Já říkám, oni jsou nějaký služby, to vám tam asi naháže nějaký Filipínce, Indy, ale o to já nestojím. Já chci mít i ten achievement, že se mi nějakým způsobem povedlo částečně aspoň třeba orange pilnout 100 000 lidí, jo? Tak má Dušky, chce, kolik má on ten svůj cíl, ten Dušky? 10 milionů lidí nebo 100 milionů lidí? To mně přijde jako hodně odvážný, jo? To jako, třeba se mu to povede, já nevím, jak to udělá, ale jako já chci mít splněno tak, abych si řekl, jo, tady těch 100 000 odběratelů jsem aspoň částečně pomohl nějak orange pilu. Nejsem schopen prokázat, jestli úplně jak kompletně, ale prostě minimálně, rozumíte, jo? Takže to bych jako, ale možná to, jako jdou nějak, myslím, kupovat nějací subscriberi. Ne, abyste mi kupovali, nic takového nechci. Já to chci, aby to bylo poctivě, 100k lidí, rozumíte, jo? Gordy posílá Novby je Bůh, přesně tak, přesně tak. Dobře jsi to tam zvládlo, Gordy, to byla kvalitní práce v té Olomouci. Děkuji za 5000 satoshi. I don't know. Hoši, to jsou přezdívky, co s tím mám já chudák dělat. Když tě někdo potká, třeba na BTC Prague, máš radši, když ti vyká, nebo ti nevadí tykání, já už tě znám tak dlouho. Tykat vždycky, přátelé, jako to se mi sem tam stane, zvlášť jako mladší lidi, vždycky přijdou a už se mi jednou stalo, že mi říkal někdo pane Vejmolo, tak z toho jsem úplně letěl z kůže málem. Dobrý den, pane Vejmolo. Ne, čau kicome, jo? Tykáme si automaticky. Ideálně je mi rovnou říct, jak se jmenujete, protože já vás neznám, takže vždycky někdo nesmělej přijde a říká dobrý den nebo čau, já říkám čau, já jsem Kicom. A aby jsem se dozvěděl, jako, jak se jmenujete, protože ti lidi si často neuvědomí, že já je vlastně jako neznám. Jo? A taky se mi stává, že někdo přijde a já mám pocit, že už jsem ho třeba potkal, nebo jsme se naopak potkali a já si to nepamatuju. Jo? Tak já se omlouvám a už je těch lidí docela hodně, co, se kterými jsem se potkal. Takže tykat, čau Kicome, všechno v pohodě. Martin Taneček. Úžasný je poslední úvod k Tech Guys, když peníze nedržíte, kupte si Bitcoin. Ano, ano. Honza Březina, největší přítel Bitcoinu v České republice. Gordy, plaketku ti když tak na pomazlení půjčím. Nechci, Gordy. Strčí svou plaketku kam potřebuješ, ale já chci svoji. Rozumíš? Jako, děkuji, ale já se potřebuji pomazlit s tou svou. Až přijde teda někdy. Gordy, test blesku jsem ho zatím nepostřehl. No jasně, tam je. Tam, tady. On je tak schovaný, že? A to je dobře, on se rozsvítí, rozumíte, jenom když pošlete peníze, tak to má být. Tak OK, a v Ostravě se uvidíme, pane Kicome. V Ostravě se uvidíme kdy? Tam je taky něco naplánovaný, jo? Až Chainkem, ne? Já zase nevím, kam mám jet. Ještě mi ten Gordy tak manažuje. Gordy totiž manažuje tu bitcoinovou tour, protože já už nevím, kde mě hlava stojí poslední dobou. Nebo jako těch akcí je fakt hodně, jo, takže to všechno jako je v jeho gestci. No na Chaincampu se určitě vidíme. Dobře, takže to ne, takže tady není. Protože jo, ano přátelé, kromě té Olomouce teďka v sobotu, přijďte s kódem KICOM 50 korun sleva. Ale ještě v Plzni, 16.6., to je myslím pátek. Gordy, je to pátek. Plzeň, 16.6. Plzeň, ano, pátek. Takže v Plzni v pátek, v Klempírně, takže Plzeňáci přijďte a potom je už potvrzená už i Bratislava 16.9. Takže kdo chcete mít už lístek, tam už je to taky nějak pořešený, termín je určitě zamluvený. Nevím, jestli už jsme zveřejňovali místo, jestli už máme taky potvrzený, ale myslím si, že i v té Blavě to ještě jsme nezveřejnili místo, ale 16.9. platí, jo? To znamená až v září.
to je chvilku po chain campu. A tady teda ta Plzeň je 16.6. v pátek. A připomínám, přátelé, teďka v sobotu Olomouc, to nemám daleko, to je příjemný. To já se vždycky pěkně dostanu i zpátky. Posledně jsem měl vlakem, to byla pohodička, takže jsem si dal 3, 4, 5 piv, ani nevím, kolik to bylo. Pak jsem sedl do Bolta, Bolt mě vzal na nádraží, to bylo dvakrát dražší než celá ta cesta domů. A mimochodem, to mám taky teda vtipnou story k tomu, že jedu s tím týpkem, s tím Boltem, a on tam měl puštěnýho Izomandiase, což jsem já boomer poznal dokonce, ale Izomandiase v době, kdy se ještě říkal Logic, taková ta písnička, to všichni znají, to škr škr, přijedu br br a seš studená, jsem studenej br br, jak to je, znáte to, ne, tak je ten úplně, no to znáte všichni. Takže to měl puštěný v tom autě a docela mu to jako aj řvalo. A mě to bylo jedno, jsem 4-5 piv v sobě, nějakou pizzu, už jsem chtěl jít jako domů, ty tam hralo škr škr, br br, já jsem ledovej, jasně, ledovej, ano, ano, ledovej se to jmenuje. Takže škr škr, br br, a já říkám, to je hodně starý Izomandias. On říká, já už to mám dneska všechno v prdeli, nevadí vám to? A já říkám, ne, jestli dojedem na nádraží, tak jako je to v pohodě. On říká, jo, jo. Dojeli jsme, tak dojíždíme k tomu nádru, on říká, a kam jedete? A já říkám, do Prostějova. A on říká, ježíš, no, já jsem si říkal ten hlas, Kicom, že, z Bitcoinového kanálu. Já říkám, jo, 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 no jasný. Já říkám, mě znáte? On, no jasný, tak dojede v Bitcoinu, tak vás zná. Já jsem říkal, jo, jo, tak se mějte, jaskle. Takže ano, byl to klasický Kicomandias. Kdyby vás zajímalo, o které písničce mluvím a chtěli jste si udělat pěkný večer, tak napište do YouTubeka, já to tady nechci pouštět, protože tam budou nějaký práva beztak mě to strajkne už jenom za ten Decentraland a za ten Pride v metaverzu, ale napište ledovej Izomandias, ale stačí, člověče, ledovej Izomandias, tam je taková divná. Ne, to se jmenuje Kawasaki. Že jo? Jo. On tam zpívá něco ledovej, rozumíš? Já už nevím, co tam přesně je, jo, ale to mi boomří už jako, ale ta písnička se jmenuje Kawasaki. Takže, kdybyste to nemuseli hledat, tak vám to tady vykopíruju, říkám, pouštět to nebudu, ale a já mu říkám ještě, to je nějaký strašně starý Izomandias, a on říká, zas tak starý to není. Já říkám, ne, já jsem ti říkal něco, to je starý třeba 10 let. On, ne, 10 let to není. Já se schválně podívám, jak je to starý. 2016. Dobře, tak zas tak starý to není. 23.11.2016. Ale dobrý, jako dobrých 7 let už to má, no. Takže to fakt starý, no. O starý, no, tak. Takže udělejte si pěkný večer s Izomandiasem. A budete ledový. Mimochodem, to se mi taky stalo. Ne, že by mě tam někdo poznal, nepoznal mě, nebo to by jsme se hodně divil, ale spal jsem v Praze, co jsem tam dělal, byl jsem na nějakých podcastech nebo něco a zařídil jsem si spaní v hotelu někde na Praze 6, myslím, v hotelu Mama Shelter, to je předělanej. Já nevím, jestli to byl hotel Internacional nebo něco takového. Taková vysoká poměrně budova, nevím, třeba 10 pater třeba. Já jsem si to vybral kvůli tomu, že to je relativně v centru a dá se tam zaparkovat auto. A já jsem tam měl autem, jak jsem přijel, dobrý. A do hotelu Mama Shelter. Ráno jsem stál, šel jsem na snídaní a teď jako já tu snídaní se tak došoural v teplákách, v nějakým vytahaným tričku, ale asi nějakým drahým, třeba jako co, Palm Angels, nebo co se ještě nosí, taky to druhý. Tak počkej, Palm Angels a ještě, co jsou tady ty poš značky nesmyslný, Balenciaga. Tak myslím, že měl nějaký tričko Balenciaga a tepláky, třeba prostě jako Gucci, co takovýho, nějaký podivný boty. Přišel tam s nějakou mařkou, ten druhej, ten Nintendo, ten, co má tady vytetovanou to, a tak tu pavučinu. Tak se tak došoural na tu snídaní a jsem se na něj tak díval, ale jako on mě neznal a já jsem ho teda znal, ale nechtěl jsem ho tam jako otravit, on vypadal, že je po strašném večírku totiž. A ještě se tam tak došourali s tou mařkou, tak jenom takový jako zážitek, že jsem jako spal v jednom hotelu s Nick Tendrem. Debil, vole.
S Nick Tendem, nevím, on spal někde sám, prostě nespali jsme v jednom pokoji, jo, to je jako... Basquiat, co je Basquiat, to je, tak si říká, nebo to je nějaký hotel, nebo co je Basquiat. Nick Tender, no. Hoši, ale nejvíc epic ještě, oni mají nějaký kolabo, se taky říká teďka, že? Mají nějaký kolabo s tím, bo v nějakým tom songu mají takyho toho týpka, a ten už je teda dost přejetej, jakože dost, jako bych řekl, že tam už jako čarovali nějaký dlouhodobě nějaký užívání něčeho. Jak se ten týpek jmenuje? Ten takový potitovaný obličej má. On byl, myslím, mají v Clashi. Clash of the Stars. Vidíte, jak mám najetou tady tu ústeckou hiphopovou scénu? Já sám tomu nevěřím. Já se sem tam zabývám takovýma bizarníma věcma. A nemyslím Tylera. Tyler samozřejmě to je legenda, že jo? Vezmeš ten Bitcoin jakože minerálně, nebo... Tak to je, počkej, Verčety, ano, myslím Verčety, jo, správně. A ten Verčety už jako, on byl na nějakým pokecu, myslím u toho, u Ládi Sinaje. A to byl pain to poslouchat, no, to je jako, to je špatný. To už jako, tam je už je to dost přebraný, no. Kicome, vole, ty víš jak Gen Z. Já se sem tam zajímám o ty věci, abych jako nestratil úplně kontakt jako s tou současnou realitou, jo? Že já nechci být jako takový ten boomer, co vůbec neví, jo. Jakože když sednu k taxikářovi do Boltu, tak vím, že hraje Izomandia, zrozumíš, tak nevypadá jako úplný boomer. Ale moment, toho Tylera vám ještě musím pustit. Viděli jste to, já jsem to dával na Twitter. Tyler Bitcoin. Počkej, Tyler. Když vezmeš ten Bitcoin jako minerálně, nebo... Tady, ačkej, to je. Ano, takže ano. Takže tvoje půlka, já ti ne, to dám. Ne, já to musím najít, už jsem na tom Twitteru asi. Twitter. Co Eminem? Eminema mám rád. Jakože já ty věci moc neposlouchám, ale jako z těch věcí, řekněme, poslouchatelných, mám Eminema co jako docela rád. Eminememe. Sakra, kde to zase je, musím to najít. Hoši, kdo mě neodebíráte nebo nesledujete, na Twitteru děláte chybu, protože jsem tam dám fakt takovou srandu, jako třeba je ten Tyler, jo? Počkej, najdem toho Tylera, kde on je. Když vezmeš ten Bitcoin, jakože minerálně, ty vole, kde to je? Já to nemůžu najít. Jo, tady je. To je epic. Naprosto epic. Epic. Tak, slyšte, pastuškové. Že když vezmeš ten Bitcoin jako minerálně, nebo fyzicky, nebo jako kolik, když to hodíš na stůl, že to je 400 tisíc, že půl milionu už to není, ale... Prostě takhle. Že Bitcoin nemá větší hodnotu než těch 400 tisíc jakoby jako ve zlatu. Že to nikdy nebude půl milionu, je to přesně těch 400 tisíc, že by to musel být... jako paládový Bitcoin, aby to bylo 700 tisíc, jako musel by změnit strukturu, yes. Víš co? Musel by... To už by byl jako ten trillion dollar coin, že jo? On to myslí dobře. Tam přidat, že to je... Co by to musel být? Platinový Bitcoin, aby to bylo za 700 tisíc, že to má jako ve zlatnictví, že to je za 400, že to víc nebude, já si myslím. může to nabejt z jiného úhlu, jako je to eura, ale já si myslím, že by to mělo zůstat. To je boží. Hoši, to je genius. Ale jako, já vím, oni vždycky píšou prostě, nedělej si z něho srandu, prostě Tyler, to je legenda. Já vím, kluci, asi jo, ale prostě řekněme, a pravda je, že tohle to pořád je tak nejlepší jako technická analýza, co se týče jako nějak jako rozboru Bitcoinu na internetu obecně. Jo? Takže pojďme se podívat pro jistotu ještě jednou. Ano, je to král bez hradu. Když vezmeš ten Bitcoin jako minerálně, nebo fyzicky, nebo jako kolik, když to hodíš na stůl, že to je 400 tisíc, že půl milionu už to není. Ale prostě to, takhle. Že Bitcoin nemá větší hodnotu než těch 400 tisíc jakoby jako ve zlatu. Že to nikdy nebude půl milionu, je to přesně těch 400 tisíc, že by to musel být
jako paládový bitcoin, aby to bylo 700 tisíc, jako musel by změnit strukturu, yes. Víš co, musel by tam přidat, že to je, co by to muselo, platinový bitcoin, aby to bylo za 700 tisíc, že to má, jako ve zlatnictví, že to je za 400, že to víc nebude, já si myslím. může to nabejt z jiného úhlu, jako je to eura, ale já si myslím, že by to mělo zůstat. No tak to vidíte, no, takže já si zadělám šarlatánský analýzy. Ano, Kicomova TA be like, ano, ano, Narkopolo. Ach jo. Ano, někdo tam psal, někdo jste tady psal, že byl aj taky v podcastu u Ládi Sinaje, ale to bylo taky dost bolestivý, no, jako to jsem nedoposlouchal, protože, jako mě, já to jsem tam, je to jako zajímavý, se jako nahlídnout, no to už právě moc nejde, no. Jsem chtěl říct jako nahlídnout do toho, jak ti lidi přemýšlí, ale to už je tak, to je tak za roh, jo, že prostě to už je špatný, no. To už jako, a jako on tam někde snad říkal, že ho živí to, že mu pořád lidi jako dávají nějaký peníze, že třeba 30 tisíc měsíčně nějak vydělá tím, že mu to někdo dá. Ale já nevím, jestli ten člověk si to jako nevymýšlí, protože on ne, že by chtěl, ale prostě už podle mě neví moc, co říká, no. Paládiový bitcoin. No a tak jsou různí hodleři. Někteří na to nevypadají a ona si moc nedrží moc jako bitcoin. No asi předpokládám, že nemá hardwareovou peněženku. No to asi ne. Možná papírovou, ale v dezolátním stavu. Nic, přátelé, nebudem to natahovat, já se dívám, jestli jsem všechno přečetl. A Petr ještě posílá, ještě jednou díky za podporu Pizza Day Olomouc, uží Bitcoin Prague, my jedeme se žáky semináře finanční gramotnosti. Správně, Petře, tak to má být. Hele, já vám, přátelé, moc děkuju za přízeň i bear marketovou samozřejmě. Vítám všech těch nových 42 subscriberů, kteří přibyli za poslední měsíc. Potřebovali bychom trošku víc, ale tak já si nedělám iluze. Přes léto to bude asi hodně mrtvolný a konec konců já taky moc vydávat nebudu. Znáte mě, přes to léto prostě YouTube obecně je dost jako takový ghost town. Ale v pohodě, nic jako nehroutíme se, hlavně příští týden BTC Prague. A já určitě ještě do konce týdne něco vydám. Asi buď asi Coinespresso z největší pravděpodobnosti ještě uvidíme, jestli se bude něco dít, protože nic moc se teda pravda neděje, ale mám ještě nějaké zařizování právě ohledně jako BTC Prague a potřebuji zase na chalupu něco řešit, protože mám traktor na servisu, jakože ten sekací zahradní, takže ten mi dovezou zpátky a tam musím být, ale potom ještě ve čtvrtek navíc natáčím Tech Guys a večer připomínám prvního stream pro patrony ve 20, pošlu k tomu ještě notifikačku z patronního systému, z Patreonu, takže se uvidíme tam a já moc děkuju, že jste se mnou i během bear marketu a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.